Ahoj, od mikrofonu vás vítá Ondra Bějíček. Právě posloucháte další díl historického podcastu Deníku Alarm s názvem Dějiny bez konce, který pro vás připravujeme společně s Eliškou, Farovou a Ondrou Cerákem. Ahoj. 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 Máme za sebou letní dovolené, potkáváme se po měsíci a půl, takže jsem se na úvod chtěl zeptat, jak jste si užili léto. Eliško? Já jsem se užila, já jsem čerpala jakožto učitelka dovolenou, takže to bylo super a trávila jsem ji, se přiznám teda výjimečně po asi x letech opravdu jako odpočinkem a ono při mě v těch srpnových vedrech se ani nic moc jiného než odpočinek praktikovat nedalo. A cestovala jsi někam? Jo, byla jsem po dlouhý době v Polsku u moře. Takže to byla vlastně na první pohled asi jako nezáživná dovolená, ale docela potřebná. A bylo tam chladno aspoň? Ne, měli jsme krásně. Krásně foukal vítr, byly vlny, bylo tak akorát moře, žádná vedra, žádná zima. Tak doufám, že jsi odpočinula. Je to tak. A jsi ready na podzim, na začátek školního roku. Už se to blíží. A co ty, Ondřej? Já jsem byl v Bretani 2 týdny. Taky jsem se byl užít studenějšího moře a 19 a 20 stupňů místo těch 3 veder v Praze. A jo, já to tam mám hrozně rád, už jsem tam vlastně byl takhle po třetí. Já jsem strašně hrozně jako moc odpočinu tomu, to, že jo, tam jsou oblasti, které nejsou zatížené overturismem, takže je tam hezká příroda, milí lidi, super jídlo. Takže já jsem jako spokojený a mám díky tomu pár tipů taky potom dál. Na co? Na muzea. Na muzea? Aha, a chci se rozpovídat o tom teďka? Můžu klidně. Jedno první je muzeum, městský muzeum v Nantes, který je umístěný vlastně na tamním hradě ve městě nebo jmenu zámku. Je to fajn, protože to muzeum, ten zámek je vedle vlakový stanice, takže se tam dá jako, když si chce udělat nový let, tak jako dojet. A oni tam mají expozici k dějinám města, poměrně novou, já myslím, že je tak asi 2 roky stará. A oni to trochu jako předělali od toho klasického vyprávění, co jsme jako třeba zvyklí z těch městských muzeí, nebo tak jako klasických historických muzeí. Že se věnují vlastně tomu, jak Nantes zbohatlo na atlantickém obchodu z otroky. Mm-hmm. Že vlastně ukazují to, jak vlastně to město bylo provázené s tím globálním vlastně obchodem, jo, tehdy vlastně hlavně v tom 18. století a v první polovině 19. Jo, že vlastně ukazují to, jako k čemu to vedlo jako v tom městě, že teda jako zbohatlo, prosperovalo a tak. A vlastně ukazují tu druhou stránku jako věci, že jako to, na čem teda zbohatlo. Zároveň díky tomu, že se jim dochovalo spoustu záznamů, tak jsou schopní i ty věci kvantifikovat, jo, takže tam mají spoustu animací, jako map, jo, a tak udělaných nově, že jo, vědějí, kolik jako lodí tam odplulo, kolik vlastně reálně oni jako otroků prodali ty nánští, jo. Takže je to poměrně zajímavý, tohleto. A druhý podobný muzeum je v Lorienu, což je vlastně město o kousek dál přístavní, který vlastně vzniklo díky francouzské východoindické společnosti, proto se tak jmenuje, ale to je vlastně L'Orient. A je tam vlastně v místní přístavní pevnosti nebo uvězdu přístavu je bastionová pevnost, kterou samozřejmě postavil Voba, myslím, tomu postavil všechny tyhle ty pevnosti v Británii, tak je muzeum té východoindické společnosti. A je vlastně, to je zase hrozně zajímavý v tom, že je to vlastně taková směska těch mimoevropských předmětů, vlastně těch materiálů, dejme tomu, co oni vozili a obchodovali s těma problémama, který se týkají té společnosti. Je tam spoustu modelů lodí, takže si i fanouškové plachetnice jako najdou svoje, ale je to jako opravdu jako hezký muzeum. A taky by se poměrně nově udělaný. Takže to je kritický, ty východoindické. Hodně. Jo, oni taky právě jako ukazují, že ta historie města, jak je s tím přímo takhle zpětá, jak je to jako vlastně problematický. Hodně teda, to bylo teda i v Nantes, jo, že se problematizuje nejenom vlastně ten atlantický obchod z otroky v tom 18. století, ale třeba právě to, že jak za francouzské revoluce, jak francouzská republika zrušila otroctví, nebo ještě to byla koncepční monarchie, zrušila otroctví a Napoleon znovu zavedl. Jasně. Jo, že vlastně tohle je tam hodně problematizovaný, jako taková ta druhá vlna,
jo, a taková i druhá vlna třeba proto Nant, jo, jako druhá vlna bohatství, když to takhle řeknu, z toho plynoucího. Oni dokonce tam mají i mimo tohle muzeum v Nantu mají památník právě otroctví, jo, no, to bylo taky takový dost problematizovaný, samozřejmě vedli se okolo toho diskuze. Asi bylo divný, kdyby ne, jo, kdyby se z toho trošku nestala kulturní válka, ale je to poměrně zajímavý to vidět a podívat se zase na ty dějiny téhle části Francie nebo obecně tohohle v jiném kontextu. Super, to zní mega zajímavě. Tak jestli se někdy dostanu do Británie, tak se půjdu podívat do muzea. Já doporučuji, ne do muzea. No a jak jsi strávil prázdniny ty? Já jsem strávil prázdniny, jinak na dovolené jsem byl v Portugalsku, na jeho západě, což bylo super, protože tam jak si u toho oceánu, tak tam fouká vítr a i když je tam třeba 30 stupňů, tak to vůbec jakoby nepociťuješ. A pak jsem strávil jako každý rok týden na Valašsku v kraji Partizánů, kde to mám strašně moc rád. Ale jinak jsme pracovali, v Alarmu jsme připravovali vydání nové knížky, která vyjde teďka vlastně na začátku září. Jedná se o knihu Pay Gap za kratší konec provazu, která vychází ze stejnojmenného podcastu, jenž vychází na Alarmu a který má na starosti odborářská právnička Šárka Humphrey a kariérní poradkyně Lucie Václavková. Tematizují se tam věci jako ženy na pracovním trhu od gender pay gapu, situace žen 50+, nebo žen migrantek na pracovním trhu, nebo třeba téma šikany na pracovišti. V knize najdete spoustu příběhů, údajů a podnětů, které se do podcastu nevešly, včetně rad a tipů, jak si poradit v různých situacích a kde najít podporu. Knížku potom si budete moct pořídit u nás na e-shopu, myslím, že by měla být 6. září. Uvidíme, jak to stihnou v tiskárně. A mimo to jsme taky intenzivně připravovali materiál pro náš společný projekt tady s Ondřejem na téma rozpadu poválečného antifašismu. Venku už máme náš společný úvodní text na toto téma a taky je tam text na webu Alarmu Jaromíra Mrnky, historika o českém vzpomínání na druhou světovou válku. Brzy tam přibudou texty od americké historičky Mary Merghem, která se věnuje tématu partizánů, jak se v průběhu let vlastně proměňovalo vzpomínání na partizány a jejich aktivity během druhé světové války. A taky jsem dělal už rozhovor s německou historičkou Kaťou Hoyer o tom, jak se Německo vypořádávalo s odkazem nacismu a taky o růstu krajní pravice a tématech, která řeší německá krajní pravice a jak vzpomíná, respektive nevzpomíná na druhou světovou válku. Budou přibývat další a další texty, můžete to sledovat všechno na našem webu. Během září by to všechno mělo být venku. A tyto všechny aktivity můžeme na Alarmu dělat jenom díky podpoře našich čtenářů, za což vám moc děkujeme. Pokud Alarm ještě finančně nepodporujete, tak zvažte jeho podporu v naší aktuální kampani na darujme.cz s názvem Bez vás to nepůjde. A je to přesně tak, jak název kampaně říká, bez vaší podpory by Alarm neexistoval. Hlavním tématem dnešního dílu jsou dělnické olympiády. Chceme tím navázat z jiného úhlu pohledu na nedávno skončené olympijské hry v Paříži. Pozvali jsme si do studia historika Boleslava Šmejkala, s kterým jsme probrali téma dělnického hnutí a sportu, meziválečné dělnické olympiády a hromadná sportovní cvičení. Ale ještě předtím se pustíme do tipů a zajímavostí. Já už jsem že říkal ty muzea ve Francii, ale nemám to spíš zajímavost, ale se musím pozastavit nad jednou věcí. No, že? Pojde. Určitě jste zaznamenal, nebo nikdo z vás možná zaznamenal memoriál generála Castra v Praze. Jo, to jsem nezaznamenala. Já jsem to nějak zaznamenala, ale vůbec jsem vlastně nepochopila, co to bylo zač. Hele, je to vlastně, že jo, byla to reenactingová akce v fuzkách, jo, jakože ta Living History, kterou organizoval herec Václav Vidra. Mm-hmm. Protože on jako se do tohle koníčku nějak jako pustil a oni už to dělají nějakou dobu, akorát tohle téma, akorát letos nějak měli zapotřebí se projet Prahou. Mm-hmm. A že on dělá prostě přesně jako tu sedmou kavalérii, Castra a takhle.
tak si udělali takovou projížku, měli s sebou i lidi, kteří byli oblečeni jako indiáni. A jako je to takový, možná někomu to přijde jako možná roztomilý, ale je to vlastně jako hrozně strašný, protože když se člověk podívá na to, jak diskuze vlastně o těch indigenních obyvatelech, jako těch amerických natives probíhá právě ve státech, co se tam jako ohně toho děje, jak se přetransformovávají jako muzea, jo, jaké otázky se okolo toho otevírají, jo, že se vlastně přehodnocuje to dějinné vyprávění vzniku Spojených států, že jo, místy až vlastně jako genocida tady těch původních obyvatel. A nejen ta ve Spojených státech, i v Kanadě je to téma třeba. Jo. A my tady v Čechách si uděláme memoriál jako pro generála, který se tady tohle účastnil, že jo, a ještě si tam uděláme jako, já jsem se pak koukal na program návazní akce, jo, tak jako ukázky indiánů v uvozovkách, jak si říkal, pane bože, jo, jako koho to tady vlastně jako napadne, jo, jako. Tak v Kanadě to bylo téma nedávno kvůli objevu těch masových hrobů. Jo, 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 to, tam to většinou právě nastartuje. Byly většinou děti no, indiánského původu. Tam to právě nastartuje většinou nějaká takováhle událost, že to akce, že se přesně než to byly, myslím, to byly nějaký školy, mám takový no, pocit, jo, že jo, církevní, u převýchovního zařízení, že se našly masové hroby, tak v Kanadě tuhle otázku to právě jako začalo, jo, jako vlastně, co se vlastně stalo s těmi původními obyvateli, jo, a jak jsme se k ním teda my jako Evropani zachovali při té kolonizaci Severní Ameriky. No, tak jako mě to teda přišlo jako, a ještě teda mimochodem, jo, to byl taky fun fact, jo, já jsem viděl na iDnesu, myslím, nějaký video sestřih z toho, že mi to někdo poslal, jo, a prostě jako teď si dejte ten kontrast, jo, vy si jako přesně ve světě probíhá tady ta diskuze a ještě hlavně ve Spojených státech, že jo, který vlastně kde se to jako týká, že jo, jo, probíhá to přehodnocování a jako co udělají Češi, prostě udělají memoriál knížete Castra a ještě se tam zahrajou Dixie. Jako what the fuck, jako prostě proč, jo, a ono to má jako spoustu konsekvencí, nejen tady těch jako postkoloniálních, jo, ono to souvisí trochu s tím reenactingem jako koníčkem, že prostě lidi, co to dělají v Čechách, to podle mě, já jsem to taky dlouhou dobu dělal, jo, a mám pocit, že tady se to jako nechápe úplně správně, jo, že se to všichni to berou spíš jako divadýlko, ale on to člověk dělá hlavně pro sebe, že jo, a když dělá člověk pro sebe nějaký takovýhle koníček, tak nemá moc jako zapotřebí excelovat nějakým memoriálem prostředkem Prahy, teda, jo, jako já bych třeba takovou akci v životě jako reenaktor nedělal, v životě mě nenapadlo se jí účastnit, teda, jo. Já mám knižní tip, tradičně, já mám vždycky jenom knižní tipy, sorry, ale je to tematický tip, protože teďka v nakladatelství Akademie vyšel český překlad knihy, která původně vyšla před 8 lety. Je to od amerického historika českého původu Jakuba Beneše s názvem Dělníci a nacionalismus. A řeší v této knize, jakým způsobem od konce 19. století ovlivnil dělnické hnutí fenomén nacionalismu. Na základě archivních dokumentů, dochovaných svědectví dělníků, písní, básní, literárních děl, předkládá vhled do každodenního života českých a německy mluvících dělníků. Ukazuje tam vlastně, do jaké míry se různilo jejich zažívání vlastní etnicity ve společnosti, kde byla preferovanou národnostní ta německá a jakým způsobem to vlastně ovlivnilo jejich další uvažování o národu a třídní sounáležitosti. Knížku můžu vřele doporučit, já jsem to četl v originále před 6 lety, přišlo mi to fakt skvělý. Když tak můžete na webu Alarmu najít i moji recenzi na to, to je z roku 2018. A je to skvělý vhled do otázky českého dělnictva a jak vlastně různě vnímali zvláštní vazbu mezi nacionalismem a socialismem na přelomu 19. a 20. století. A zároveň bych ale doplnil, že Jakubovi Benešovi teď vyjde v Princetonu novinka, která se věnuje rolnické revoltě ve střední a východní Evropě po konci první světové války. Kniha se jmenuje The Last Peasant War a myslím, že k této knize a možná i k Jakubovi Benešovi se ještě v našem podcastu vrátíme. Já jsem slyšel, že by tady měl mít v Praze i křest knížky Dělníci a nacionalismus, tak mě napadlo, že možná bychom s ním mohli udělat i nějaký rozhovor nebo něco. A
asi můžeme přejít k našemu společnému tématu ještě, protože včera jsme šli na společný team building do kina, kde jsme se šli podívat na nový český film Vlny od Jiřího Mádla, což je film o, je to příběh dvou bratrů na pozadí událostí kolem Československého rozhlasu v letech 1967 a 68 a zejména invaze vojsk z Sovětského svazu a Varšavského paktu 21. srpna 1968. Jak se vám to líbilo? Chce někdo začít? Protože těch témat je tam... Kdo si vytáhne černýho Petra, jo? Těch témat je tam strašně moc. Tady využiju své učitelské autority a začnu tak, jak nás to učí, že máme začít jako odkladů. Já jako si myslím, že ten, nebo takhle, můj dojem z toho filmu je vlastně jako neutrální, protože teda to zrovna není úplně možná pozitivní, ale zapadá to do takový té série těch filmů, které byly natočený v posledních už vlastně 10-15 letech s různou tou historickou tématikou, jakože filmy typu Milada, Toman, Masaryk, nevím, co za osobnosti tam vlastně ještě bylo. Takže jako, myslím si, že tady z té jako série filmů Vlny zrovna nějak jako zvlášť nevybučujou. Asi bych pochválila určitě kameru, střih, efekty, to si myslím, že jako je velmi, velmi zdařilý. Pochválím i tu hudbu, sice je to neustále vlastně Marta Kubišová, ale zase si člověk asi říká, koho jinýho by tam vlastně jinak dali. Takže to asi někomu, pro někoho už to může být ohraný. Já třeba zrovna Martu Kubišovou mám stále ráda, takže mi v těch filmech vůbec nějakým způsobem nevadí. Takže si myslím, že i po jako hudební zvukové stránce to bylo moc povedený. I ten vlastně výkon toho hlavního herce, toho hlavního hrdinu Tomáše Havrlíka, se jmenuje Vodochodský příjmením herec, tak myslím si, že ten jeho herecký výkon byl jako dobrý. Ale zároveň si myslím, že byl dobrý, že tam i ty ostatní herecké výkony měly velký potenciál, protože to obsazení herecký za mě bylo jako dobrý, ale ty herci nedostali za mě dobrý scénář. Já si myslím, že velkou slabinou tohoto filmu, krom teda i pak nějakých historických věcí, ke kterým si určitě za chvíli dopracujem, tak byl scénář, to je v první půlce. On ve druhé půlce moc scénář být nemusel, protože tam pak probíhal ten samotný 21. srpen 68, který byl hodně jako na efekty. Ale myslím si, že po scénaristický stránce ta první půlka opravdu jako pokulhává. Já s tímhle hodnocením vlastně de facto souhlasím a jak jsi mluvila o těch postavách, tak je fakt škoda, že se tam víc nerozpracovávaly ty jednotlivé postavy. Já jsem tam teda šel do kina s absolutně nulovým očekáváním, nečetl jsem si ani žádné recenze, nic. A první, co na mě tam vyskočilo, byla Milada Horáková. A to jsem si říkal, o čem to vlastně je ten film. Já jsem myslel, že to je o 68. a najednou je tam Milada Horáková a nějaký výčet prostě počtu obětí komunistického režimu. Já jsem to jako pochopila, že to by tak nějak mělo jako navodit tu atmosféru jasně, což by asi fungovalo, kdyby to byl, já nevím, film o 56. Ale přece jenom ty 60. léta, třeba od toho roku 65, byly hodně jako specifický tím, jak vlastně ten režim vypadal a fungoval. On prošel jako koncem 50. let, začátkem 60. nějakou jako opravdu proměnou. Jo, a takhle se to vlastně tvářilo, že to byl jednolitý režim, který vlastně neměl žádný tady tyhle zlomy, neproběhla žádná destalinizace a podobně. Jo, a že vlastně oni tam pak navázali na nějaké jako uvolnění typu třeba zrušení cenzury nebo poslouchání hudby, ale už tam podle mě jako třeba chyběl ten kontext těch rehabilitací. Přesně tak. Který si myslím, že by ale do toho filmu seděl. Jo, jo. A že by tam mohl být jakoby zajímavý a ukázat právě i tu rozporuplnost těch 60. let. Jo. To přesně a to je podle mě gro té kritiky z mý strany, že to tam vůbec není vlastně. Ta rozpornost té doby. Že vlastně na začátku je tam pak ta strahovská demonstrace, jenom asi upozorním, demonstrace, kdy vlastně studenti Strahova stávkovali a
kvůli podmínkám na vysokých školách vyšli opravdu do ulic a ta demonstrace byla teda násilně potlačena. Mm-hmm. To bylo podmínky na koleji, ne? Na koleji, já jsem řekla. Vysoké školy. To zjel jak demoška, prostě zapadáme do vysokých školách. Podmínky na vysokých školách, tak to je jiná kapitola. To bude možná letos na podzim. Ale podmínky na těch strahovských kolejích, které prostě byly jako nevyhovující. Ale vlastně už se s tím pak dál moc nepracuje, krom nějaké jako nahrávky, s kterou pak pracují teda ty lidi z toho rozhlasu, ale myslím si, že to by fungovalo i bez té demonstrace. A naopak si myslím, že na úkor tady té scénky nebo celkově toho studentského života, který je tam zobrazovaný a vlastně tam nehraje nějakou jako výraznou roli, tam mohly být rozpracovaný jiný aspekty těch 60. let. Mm-hmm. Samozřejmě já souhlasím s ním, že plátno nepojme všechno, ale pak právě je podle mě důležitý, co si vybíráme a hlavně jak to vybíráme a jak to prezentujeme. Což teda zase podle mě tomu filmu asi vyčítám, krom těch postav, ke kterým bych se tam vrátila, pak speciálně k těm ženám, mm-hmm. ženským postavám, tak já si myslím, že ten film jakoby opravdu hodně to tlačil jako na ty emoce a na nějakou jako mitizaci toho 68., který si tu mitizaci zaslouží, jo. Opravdu jo, tam jo, byly jo. Hrdinské příběhy, ten boj o rozhlas opravdu je ukázkou nějakého jako osobního hrdinství. To bych vůbec nespochybňoval, nebo nechci, aby to znělo, že to nějakým způsobem jako kritizujem, ale myslím si, že pro ten jako komplexnější obraz bych asi vybrala třeba jiný historický událostí. I tím, že jakoby tam Jiří Mádlo pracoval s dobovými záběry nebo s dobovými médii, úryvky, novinami, tak to mohlo být jakoby v pozadí těch mediálních obrazů. Mm-hmm. Jo, jo, přesně tak. Dal se s tím určitě jako víc pracovat. To takhle mi přišlo, my jsme se o tom vlastně bavili včera, pak potom kyně, že opravdu si vzal nějaký seznam hlavních událostí a prostě ho tak jako odškrtával a prostě střih, Strahov, střih, Dubček, střih, akční program, přesně pak na konci Václav Havel, aby jsme si ho tam jako splnili, což si myslím, že prostě byla škoda, no. Já ještě můžeme udělat reklamu, že jo? Protože reakci na film nebo takovou, to není úplně recenze, napsala Veronika Pehe na stránky Alarmu, se kterou já se taky vlastně hodně jako stotožňu a vlastně do určitý míry naťukává to, co my se tady bavíme, jaký byl náš dojem. Jo, že vlastně asi, že je problém vlastně v tom scénáři, co se týče vlastně těch herců, že i byť ty herci mohli podávat mnohem jako lepší herecký výkony, tak ten scénář jim to nedovolil, že jo? Udělat tu postavu plastičtější, že jo? Protože ono sice je tady jako nějaký hlavní hrdina, ale tady je to taky to kolektivní hrdinství té redakce. Že? Přišlo mi jako trošku mi přišel bizár ten začátek, to, co jsi říkal ty, Ondro, jo, že to prostě začal takovým výčtem, jako byly politické procesy Horáková. No, ale mně to přijde, jako, že to je nějaká, že se to bere jako nějaká povinnost, jo, když točíš o komunistickém režimu, jo. Že to tam prostě musí. Přesně, a to totiž podle mě tady vzniklo problém, že před vlastně už 15 lety, ono už to bude skoro 15 let, vzniknul vlastně seriál Český století. To byl seriál právě jako s historickou tematikou, Kosatík plus se sedláčkem, že ho natočili. Ale to byl jakoby seriál, který byl dělaný s nějakým vyloženě jako edukačním charakterem, jo. Když to ty filmy, které vznikaly potom, typu Tomán, Milada, Masaryk, to už byly filmy jakoby nějakým způsobem i romantizovaný, ne, ale měly to už být nějaké jako životní příběhy. Ale problém je, že oni nikdy se jakoby nevymanili vlastně z toho Českého století. No. Nebo z toho vlivu toho Českého století. A je to strašně jakoby zajímavý, protože to byl seriál, který byl dělaný s úplně vlastně jinýma intencema a z nějakého důvodu se to přebralo jako mustr, podle kterého se budou točit filmy. Plus ještě je tam ta snaha se nechat jako ovlivnit tím Hollywoodem a těmi hollywoodskými historickými filmy, což ale samozřejmě v tom českém prostředí funguje prostě úplně jakoby jinak. No a mně třeba jako přijde, že ty vlny se z toho trošku vymanily, aspoň co se týče toho technického zpracování, jo? Že přesně, když se natočilo Český století, pak najednou Česká televize začala chrlit strašně moc historických filmů, ale který byly vlastně jako točený úplně stejně, jo? Že jako vlastně tam byla stejná kamera, stejný jako styl, prostě často i stejný jako styl, jo, jako uvádění postav. Aspoň po té technické stránce ty vlny byly jako jiný a byly zajímavější. No. A já bych řekl, že i povedený vlastně. Jo, vlastně. Jo. A myslím si, já určitě třeba oceňuju jakoby tu myšlenku toho Mádla zaměřit to. Ono ve finále si to prezentuje, že to teda bylo jako osud dvou bratrů na pozadí události. Já si myslím, že to bylo spíš jako, že
osud těch bratrů bylo to pozadí, jo, ve finále mě to tak přišlo. Mm-hmm. Ale myslím si, že jako ta myšlenka zaměřit se i na vlastně ty jako obyčejný lidi, ne ty velký jména, jo. Že to je třeba za mě taky něco jako ocenitelného, co si myslím, že do toho prostoru taky patří. Dobré odpoledne, milí posluchači na vlnách Československého rozhlasu. Vás vítá Milan Weiner. Stojíme! My v redakci Mezinárodního života věříme, že vy, naši posluchači jakéhokoliv věku, o lži nestojíte. Víme, že tu pásku má u sebe někdo z redakce. Chtějí to odvysílat. Bojujeme za svobodu slova. Tam teda jako byla jediná škoda jako vlastně vývoj těch postav, jo, v tomhletom slova smyslu, že některé ty postavy byly jako docela jako WTF, jako víš, jakože třeba Věra Šťovíčková, ano, jako prostě... Tam prostě jako tuto Věru Šťovíčkovou to nějak nemůžu odpustit, protože Táňa Pauhoufová je dobrá herečka. Není to jako člověk, který by tu roli nezvlád jako zahrát. Myslím si, že se do ní i hodila. A Věra Šťovíčková byla jako zajímavá postava. To byl člověk, co do rozhlasu přišel, myslím, po 48. Působila v Africe, uměla jazyky, překládala. Pak, že vlastně po 68. se chvíli angažovala v Náprskové muzeu. Vzala se dokonce i ředitele Náprskové muzea Erika Herolda. To znamená, že evidentně jako žena se zajímavým osudem strašně zajímavým vzděláním. Já jsem si pak o ně něco četla. Ona pocházela původně jako z hodně prostý rodiny a to vzdělání si vydobila. A oni ji vlastně udělali strašně tupou v tom filmu. Když to řeknu takhle jako ošky, že z začátku tam působila jak nějaká s proměnutím frigidní soudružka. No, Batolidová královna, že jo. A pak to bylo nějaké... To tam i zaznělo. A pak z ní zase naopak udělali nějaké jako... objekt sexuální touhy toho hlavního hrdiny, ale vlastně to, jak ona působila, co dělala, to, že to bylo přesně, pak ona byla i signatářka později Charty 77, to znamená, že ona už v tom 68. rozhodně byla víc než prostě člověk, co pak četl z papíru do rozhlasu, jo. A myslím si, že jako velká škoda, že třeba zrovna ten potenciál těch ženských postav, nebo alespoň ty Věry Šťovíčkový tam nebyl víc jako využitý. A celkově, když už tam byly nějaký ty ženy, tak přesně vystupovaly zase manželky, milenky. Jo, přesně, to mám jenom jako takový doplněk, jako prostě tam tak ty, že... Tam se tiskly plakáty. Jo, tiskly plakáty, prostě byly tam studentky, které tiskly plakáty a mají sex, jako no, prostě. No, přesně. Jako nevím, myslím si, že jako zrovna ty šedesátky taky mohly mít jako víc ženských postav. Což podle mě mělo jako vyznačovat tu svobodomyslnost studentů. Jo. Že občas to, tam no, byla ale nějaká, by si právě jako mádlo se možná mělo rozhodnout, jestli to teda chce mít fakt o tom rozhlasu a médiích. A tom, jak to padlo, anebo teda jestli tam chce mít ty studenty. A to neříkám, že opět, já si myslím, že jako... Že dejme příklad jako za mě dobrýho historického filmu, to je ten Palach. Vlastně tenkrát na výročí úmrtí Palacha tak vyšly dva filmy, ten třídílnej Hořící keř a pak ještě film jako Jan Palach, který právě se věnuje tomu Palachovi, ale tím, že Jan Palach byl sám vlastně student filozofické fakulty, tak tam je třeba ten studentský život jako zobrazený, tam se to jako hodí, hezky to do sebe zapadá. Když to tady mi přišlo, že to bylo prostě taková jako... Výplň, s kterou nedostatečně pracovalo, anebo tam podle mě vlastně nemusela moc bejt. Takový jako doplněk, ale třeba to má Mádl v direktorskatu nějak jako prostě vyřešený jako jinak, jako že mě občas právě některé ty věci, které tam byly, mi přišly, že je tam prostě dal, že se mu jako líbily. Jo, jakože přesně ta stávka na tom Strahově, jo, že vlastně ona tam třeba vůbec jako být jako nemusela, jo, jako ona, ono to je zajímavý, že jako spoustu lidí o tom neví, že neví, co se jako dělo na Strahově, že jo, jako předtím a že to, tam byla stávka jako špatným podmínkám na kolejích, jo. To vlastně ví jenom historici, kteří se o to zajímají, jo, ale ve veřejném prostoru to vůbec není, ale jako tak, jak je to tam bylo podaný, tak vlastně mi taky ale vlastně přišlo, že ten člověk moc nechápal, co se tam jako na to Strahově stalo, že jo, protože tam bylo jako, že ono zase nesvítí světla, takže to bylo takový jako jo, a najednou je z toho prostě studentská demonstrace, kterou jako zmátí veřejná bezpečnost, jo, jakože... No podle mě to bylo v rámci toho nastavení ty scény, no. Že tady máš ten brutální komunistický režim, který je ochotný prostě zmátit studenty a vlastně o tom neinformuje vůbec. A jako z hlediska, jako, že jo, jasně ten režim jako
do toho roku 68, že jo, nebyl prostě sluníčkovej, ale nebyl stejný jako v 50. Že on se nějak vyvíjel, že jo, už od začátku 60. let začalo nějaký tání a to mi přišlo, že tam jako nebylo, že mě přišlo chvílema, že on do toho scénáře si umístil vlastně normalizační Československo do 60. Mm-hmm. Jo, tím, jak vlastně se tam chovala bezpečnost a takhle. Jo, já neříkám, že se tak jako třeba nechovala, jo, ale přišlo mi, že on jakoby vzal si filmový modely tohodle z toho období, jo, že prostě z té normalizace a vrazil si to do těch 60. let, aby ještě potrhl fakt ten kontrast mezi tou snahou o tu demokratizaci a tím starým jako režimem, jo, když to takhle řeknu. Jo. Já jsem to chápal jako takovou filmovou zkratku. Já jsem taky, že to je vlastně jako zkratka. Teď jsem se jako koukal jsem se na ČSFD filma 89%, to je dost. Tak on, že jo, i na festivalu ve Varech jako dostal pozitivní jako ohlasy. Jo, jako nedivím se tomu, jo, to, že právě tam přišla ta nová technika, jo, ten svěží vítr v tom střihu a v těch záběrech, tak asi to na tom dělá hodně, ale taky jsem měl právě úplně stejný dojem, jak říká Eliška, že tak já ten film můžu vzít a postavit ho do poličky vedle těch dalších filmů, protože vlastně se natočilo zase trošku to samý, co se točí pořád, jo. A tam mě jakoby, já chápu, že tady ty prostě události svádí k tomu dokumentovat to hrdinství. A já s tím vlastně vůbec jako nemám problém. Já si myslím, že to hrdinství se jako zaslouží důležitý, dokumentovat, jo. Ale tam je jakoby otázkou, do jaký míry my to hrdinství jako mitizujeme a ne kroutíme, ale přizpůsobujeme to našim nějakým jako dnešním ideálům, nebo jak my bychom si přáli, jak by to bylo. On to tam trošku jako mádl má v té zkratce, kdy ty lidi z rozhlasu říkají, že oni chtějí ten socialismus jako s lidskou tváří, jo, a že vlastně jako se tam asi snaží přiznat, nebo došlo mu, že ty lidi, že to nebyly žádný jako demokrati, který by tu najednou chtěli mít jako liberální režim typu USA, jo, že to byly lidi, kteří nějakým způsobem figurovali i v té straně, jo. To on se tam snaží jako naznačit, ale zároveň to tam pak nerozpracovává, což je podle mě taky jako by škoda, jo. Že tam je důležitý si uvědomit, že ten 68. nešel jenom z dola. On šel... Ta reforma jako šla prostě z té strany. Šlo to i jako zevnitř té strany a ze zvolání jakoby té strany. Což si myslím, že třeba mi tam chybělo. Jo, stále by to za to, že opravdu jako i nějaká ta víra, že to opravdu nebyla víra jenom těch obyčejných lidí, byla to víra i některých těch politiků, jo. Toho vlastně jako progresivního křídla, který pak narazilo na to konzervativní, že s Bilakem. No. Hele, to je jako je přesně, jo, že mi tam chyběla trošku ta hloubka a on to nemusí být žádný, ale jako třeba, kdyby tam byla nějaká přece v tom rozhlase, v těch médiích, nebo že v každém státním podniku organizaci, že byla buňka stranická, to mi se tam přece museli scházet a řešit to, že jo. A třeba tady ta linka tam chybí, že jo, že prostě ty lidi mohli být na těch místech, protože asi zřejmě byli ve straně, že jo, a mohli jako být jako nějakým způsobem involved do té reformy, protože přesně byli v té straně, chodili na ty schůze, dostávali ty informace, že jo, na těch stranických schůzích, že jo. Jo, a což mi taky ještě připomíná, že jo, ten vývoj těch postav, že jo, tak postava, kterou hraje Hoffman, teď se vzpomenu na jméno. Jak jel do té Moskvy, to je část, kterou já jsem vůbec nepochopila. No, on ho tam poslal, že jo, aby jako získával jako informace o tom, jak ti Sověti referují o Československu, jo. Ale že ten jeho vývoj, jo, že já jsem měl přesně pocit, jako že z začátku, jak se ta postava chovala, že to bude ten protireformní komunista, jo, že jo, ten, jo, co bude chtít jako zachovat ten režim starý. Oni tam pouštěli tu západní hudbu v a on se jakoby tvářil, že to že to, že to je provokace a že mu se škrtávají, že jo, ty zprávy a že to jako vypadalo a pak se tam on jako choval jako největší jako revolucionář, že jo, v podstatě, jo, a je taky největší realista, říká to, jo, teď prostě tě už připravu armádu, obsadí nás, že jo, prostě neslavím, jo, ale jako já jsem nepochopil moc jako vývoj té postavy, jo. A pak vlastně ten největší jakoby zrádce byla postava, kterou stvárnil vlastně Jan Nedbal a to bylo tak jako hodně náhodný, že tak jako z ničeho nic. Jo, on se prostě objevil a rozhodl se pustit Sověty do baráku, jako prostě, jako... Taká deus ex machina prostě postavu. Ale jenom jako jak si ty mluvil o té mytologizace, my jsme, že jo, o tom začali bavit i včera, tak vlastně
že ono to ani o tom, že by Mádl mytologizoval, že on prostě už přišel, vytváří v tom mytologičnu, že jo, určitě. Jako prostě a já jsem se právě pak včera po tom filmu, že jo, tak jsem si s vámi pouštěl, jak to vysílání toho rozhlasu, že Český rozhlas to má všechno zdigitalizovaný, má to na netu, jo, takže kdyby se to chtěli pustit, tak strávit tím hezký večer třeba poslechem zpráv, tak se to dá, ale tak jsem se samozřejmě pak podíval, že jo, co říká jako naše jakoby nejdostíženější médium, kde jsou historický fakta, to je česká Wikipedie, že jo, a když si, a to vyloženě vám to najde, když dáte prostě Československý rozhlas 1968, tak vám první, co vám vyleze prostě v Google, tak je prostě boj o rozhlas, jo, a OK, ale už to, že tomu říkáme jako boj o rozhlas, je jako trošku jako zavádějící, nebo jako dí, no, jo, je jako, to ta mytizace, jo, no. No, já to jako neschazuju, jo, jako no, by si lidi nemysleli, že prostě to, ale myslím si, že jako nemůžeme to, a na té Wikipedii to má udělanou stránku jako regulární bitva. Jo, a ono jako důležité si říct, že mytizace historických událostí je něco jako přirozenýho. Jo, je to jo, do jistý míry, je to vlastně i pro nás, jako pro společnost nějakým způsobem jako potřebný, ale pak je podle mě otázkou, jakým způsobem my ten mýtus jako reprodukujeme. A to teď nechci říct, že jako 68 byl nějaký jako mýtus, ale... A tak částečně ten etos toho přesně, 68. To, je mytologizovaný. Vybudoval se nějaký jako etos, nebo nějaká, že my máme ty naše prostě osmičkový roky velké výhry, no, velké prohry možná spíš. ale takže ono si to, i tu mytizaci jako zaslouží, ale podle mě pak jako otázku, jak my se ji rozhodneme teda jako reprodukovat a představovat. Ale jako, a jestli občas nestojí za to se jako zastavit a říct si, a není zatím ještě jako něco, jaký tam byly teda ty motivace. Jo, neptát se, nemusí to být ta otázka, jak to teda bylo doopravdy, že jo, protože na to nikdy jako spolehlivě dostatečně neodpovíme, ale říct si, přesně když už tam mám jako tu šťovíčkovou, tak tam měla jako zajímavý otos. Ten Dinsbier, že jo, to je taky strašně zajímavá postava. Jo, jako ten Dinsbier, že jo, i z hlediska té politiky potom dále jako absolutně, nebo on, Ondřej Neff, že jo. Tak se jako... na něj hodil, ale přijde mi, že ho jako moc přesvědčivě nezahrál. Ale jo, a mě... ale hodil se na jo, něj. Jo, hodil jako... se na něj, ale asi možná víš, že to bylo fakt tím, že on tam neměl moc ten prostor. Jo, ale jako já si dovedu představit, kdyby měl být jako film jenom od Jiřím Dinsbierovi starším, že prostě bude hrát tak jo, jako jo, prostě jo, to asi jako za mě v pohodě. By to fungovalo. Ale jenom ještě k té mytizaci, jo, tak jako jasně, ono to je v pohodě, ale pak vznikají, že přesně v reálcky kvůli tomu hrozně chodím na to Wikipedii, jo, takovýhle velký jako rozpory, nebo že vidíte v mytizaci nebo v tom výkladu, jo, že tady začíná prostě ten perex vlastně toho článku, že boj o rozhlas byl masakr 17 neobzbrojených československých občanů bránící Československý rozhlas. Pohoda, jo, jako, ale pak jako tady je pak, jak je to udělané jako stránka té bitvy, jo, tak jsou tady samozřejmě prostě ztráty a těch 17 mrtvých je tady rozepsaných, jo, že 3 zastřelili a 12 z nich zemřelo při výbuchu muničního vozu. Mm-hmm. Jo, že tam se zapálilo nějaký, jako to, takže vlastně jo, jako, ale je to takový prostě, když už označíme něco, jako nesnižuju obět těch lidí, jo, zase, aby si mě nikdo nenapadnul, ale jako když použiješ to slovo masakr, jo, tak prostě to je díky té mytizaci, že jo. Jo, ne, tak to zní jako, že tam přišli Sověti a všechny postřílili. No, jako, ale pak když si srovnáš, že jo, jiný dějinný události označovaný jako masakr, jako třeba náměstí nebeského klidu, že jo, tak to je úplně jako jiný level, že jo, jako, tak jako jenom jako prostě říkám, nesnižuju to, jenom, že my jsme si z toho udělali fakt takový velký mýtus, jo, který trošku vlastně až přebíjí jako ty ostatní věci, co se tam děly. Jo, že přesně mi, když se, že jo, výročí roku 68, tak vlastně k rozhlasu se chodí, že jo, dávat věnce, že jo, to je jako památník. Jo, já tomu rozumím tomu, že to i navazuje na ten rozhlas z toho května 45, jo, že to je jako taky nějaký prostě... Podle mě jako škoda byla i ta jistá jako paragocentričnost. Jasně, no to je další věc, co jsem jako u toho chtěl jako načíst, jo, že vlastně... 68. opravdu neprobíhal jenom v Praze. Jo, že vlastně ta mytologizace často a díky tomu, že si vytváří ty místa paměti jako je pražský rozhlas, že jo, tak to vede jako strašně do toho centra, ale přitom jako my tady furt je 68., ale jako ví někdo jako obecně teďka ve společnosti, jak jako vypadalo jako srpen 68 nebo obecně pražský rok třeba v Ostravě? Nebo já nevím, v té době jsme byli Československo, tak no, to přesně za mě bylo jako zajímavý. No v Košicích jako prostě. Jo, a to jako... Slovensko tam vlastně, tam byla zmíněna jenom ta univerzita s těma falešníma dopisama. No. Si říkám, tyjo, a zrovna to Slovensko, kde jako to nějaký jako tání víceméně jako začínalo, nebo že ten Dubček vzniknul jako ze slovenského prostředí, jo? Ten se v té Praze jen tak neobjevil a jen tak ho nikdo jako nezvolil prostě tajemníkem UVKSČ. To byl taky nějaký jako proces.
No, jakože, jo, že to je takový, a tam taky, jo, to mi jako přišlo tak, okay, takový, jeli na Komenského univerzitu, tak to byla jako hlavní role Bratislavy v tom filmu, jo, řešit prostě nespokojený dopisy studentům do redakce, který se tam ukázali, že jsou falešní, a že to jako zabralo, že poměrně velkou dějovou linku, jo, tak on asi potřeboval dát dohromady ty dvě postavy, ty vlastně, že jo, Šťovíčkový vlastně s tím technikem, ale jako třeba, že jo, že díky tomu tam třeba pak vypadlo třeba 2000 slov třeba, že jo. Jako tam nebylo vůbec, jo, a což jako asi jako pro média, že jo, a kulturní scénu takhle bylo docela jako důležitý, že jo, jo, jako jo, tam to bylo tak jako, jo, asi co mi jako, já nejsem člověk, který chodí na filmy s historickou tematikou, hledal by tam prostě nějaký detaily, já nevím, že nějaký slovo nějaký tak napsaný, jo, nebo prostě, že ten člověk se jmenoval jinak, nebo že tam přijel 6 tanků, ne 10, jo, to asi ne, ale myslím, že jsou jako nejhorší jako tyhle zkratky, jo, že vlastně ono, že jo, prostě přesně jako, že ten film může ovlivnit strašně moc lidí, protože uvidí strašně moc lidí, že jo, a oni to pak začnou vnímat zase zkratkovitě, že jo. A zase to prostě, jak se nějak my řešíme to téma po válečním konsenzu, tak takhle, tak to je přesný, že to pak utvoří nějaký jako konsenzus, který se nebude dát jako rozbít, že jo. Jo, že pak ty historické události můžou být politicky nikým jednoduše unesený. Podle mě pak řeknu, je jako těžký si přiznat třeba. On tam byl zmíněný jenom, on tam nebyl zmíněný, on tam ho tam psal jenom to jméno na nějaký plakát. Třeba postava Kriegla. Jo, Kriegel tam nebyl vůbec. No. My ho v 68. máme jako spojenýho vlastně jako s... Ten, co nepodepsal. Ten, co nepodepsal no. S nějakou jako hrdinou. No ale vemte si třeba Kriegla jako v 50. No jasně. Nebo v 48. 49. To byl asi jako poslední člověk, od kterého bychom pak čekali nějakou jako... že bychom ho čekali jako vedoucího revoluce, jo. A myslím si, že to je právě to, co se tam pak jako ztratí, že ten režim, že ty motivace těch lidí, i těch hlavních hrdinů, i těch obyčejných lidí byly vlastně jako hrozně komplikovaný, nebo pro nás jsou teď komplikovaný, protože my žijeme jako v době, kdy se můžeme rozhodnout a víceméně neneseme skoro žádný následky. Jo, a já si myslím, že třeba s tím se trošku ten Mádl snažil pracovat, když vlastně ten hlavní hrdina měl podepsat tu spolupráci té státní bezpečnosti, že my to bych třeba vychválila, že se jako snažil přemýšlet nad tím, že přesně, že ta motivace nemusela být, že ten člověk chce někomu škodit. Jo, ale že prostě reálně vydíraj, se někdo posadil, prdel, někdo prostě ho vydíral, proto posadil a to, že se jako podepsal, nutně neznamená, že prostě šel a napráskal tady ty lidi, kteří pak skončili někde na šibenici. Jo? Což jasně, třeba byl podle mě zajímavý point a myslím si, že když už to chtěl dělat jako osud dvou bratrů na pozadí událostí, že klidně tady to jako psychologično toho, tý motivace toho vlastně Tomáše, který pak ale přijde tou obnovou a vlastně rozhodne se po druhý nepodepsat, že to si myslím, že by taky stálo za to se tomu jako pověnovat. Že on vlastně načal strašně moc věcí, jo, a spoustu že, no, z nich jasně nechal jako, jak to říct, jako vyčpět, otevřených, nebo je nedopracoval, nevím, jestli na to nebyl prostor, nebo se to pak nehodilo do toho střihu, nebo jestli si s tím nevěděla rady, jo, nechtěl tam zabíhat. Asi, že je pak prostě jo, problém, že to je nahuštěný prostě. Buď teda jakoby něco jako vynechat a pověnovat se těm jiným věcem, nebo teda, když už tam dám to, musím tam dát teda zákonitě, ale i tohleto. A tak tam chyběly i jiný postavy, že jsme se o tom bavili, jako že tam není Kriegel, tam Smrkovský, že jo. Vůbec mě, tam se nejenom prostě objeví Dubček, a jenom Dubček, prostě ta, ještě jak se tam objeví prvně, že mu to dá přečíst v nějakých novinách, jo, podívej, on prostě chce svobodu slova, prostě, jo, jako to je takový, hej, jako on nespadl přesně, on nespadl z nebe, jo, a... Jo, tam to působí tak, že najednou prostě přišel Dubček a všechno se jakoby... jak kdyby to období tání nebylo začalo v tu dobu, přesně, kdy prostě tam nastoupil Dubček. A úplně byl se reformní, ten ale byl to pořád jako komunista, ale mně přišlo, že tam přesně z něho dělají jako nositele nějakých jako extrémních. Ne liberalizačních, ale liberálních jako hodnot, což je prostě jako už komplikovanější. A tak to je to, že jo, co já jsem jako říkal o tom zjednodušení, že to může vést jako k nějakým jako výkladu, ale že to zapadá do toho černobílého výkladu, že jo, těch dějin vlastně po roce 48. A vlastně mě by ještě zajímal nějaký jako
díl 2, vlny 2 třeba, kdyby se teda začalo tím jako 68, nebo tím srpnem 68 a pokračovalo by se pak dál, protože to bylo sakra jako zajímavý období. Do srpna 69 třeba, od jako, to bych fakt chtěl vidět. Od vydání, nebo veme to klidně od toho srpna, od srpna do srpna, od srpna 68 do srpna 69, to byl jako, my tam máme zafixovanýho jenom Jana Palacha, ale ono se tam dělo jako mnohem víc zajímavějších to je, věcí. To je to trauma, ne? Hlavně tady tohle období. Prostě, no. To... Já bych řekla, že to možná bylo v něčem traumatičtější. Tak ten srpen 69 ten jako určitě. Srpen 68, jednak srpen 69 byl taky velmi jako brutální, protože tam se... probíhaly nějaké demonstrace. Probíhaly přesně nějaké jako demonstrace a já mám pocit, že ty byly taky hodně násilně jako potlačovaný. Byly, to už byl vlastně schválený obuškový zákon. To byly protiokupační demonstrace, že jo? To byly jako proti okupaci, že na výročí, že jo, rok potom. Mám pocit, že tam zasahovali i milice. Jo. Hele, tam byla v ulicích i armáda. No, mám pocit, zasahovali prostě jako lidoví všichni, milice. Všichni, ale jako, že tam byla i armáda v ulicích, no, jo. No, jakoby, co jsem viděl dokumenty, ještě tak... Jako to období od srpna 69 do období vydání poučení z krizového vývoje. Myslím, že ano. Což mimochodem poučení z krizového vývoje by podle mě mohla být dobrá komedie. Jo, já bych to jmenovalo jenom poučení. Protože ten prostě dokument je komediální, když se člověk teď přečte. Jo, ale jo, prostě to byly události, že jo, ten rok 69, nebo ten začátek 70. let, že jo, to je nějaký naše vnitřní trauma. A mimochodem jako fakt ten rok, že to jsem předtím nedořekl, jo, ten rok 69, jo, tím, že byly tady milice, bezpečnost, byla v ulicích armáda, jo, jako oni měli nafasovanou ostrou munici, jo, tak to zavánělo fakt velkým průserem, jo, to tady mohlo být jako úplně, oni ty demonstrace Prahy jako v Praze mohli utopit totálně v krvi, nějaký, jo, takže jako... A mě by to za mě nemusel být ani z počátku film, protože on o tom podle mě nevzniknul ani žádný jako dokument. Dokumenty moc nejsou, klidně, myslím, klidně, jakoby, kdyby o tom vznikl dokument opravdu o tom, o těch prvních normalizačních letech od srpna do, dejme tomu, toho poučení, protože pak už je to zase jako charta vlastně, že jo. To je výzva, no? Ale myslím si, že to by mohlo být jako za mě strašně zajímavý, ale říkám, to by podle mě zajímalo, že někdy by musel jako jít a opravdu dotknout se některých bolavých míst. To by byl hrozně nepříjemný film. No. Jako já jsem si jenom u toho filmu vzpomněl ještě na jednu postavu, Laco Novomeského, abych jenom dokreslil jakoby vlastně tu komplikovanost té situace. Laco Novomeský, to je známý vlastně novinář, básník a po druhé světové válce byl souzený jako buržoazní nacionalista slovenský, byl odsouzený k 10 letům a potom byl vlastně propuštěný v roce 56 a tam vlastně probíhá ten jeho příběh potom rehabilitace, kdy on se snaží vlastně revidovat ten svůj soudní spor. Nakonec se mu to vlastně povede na začátku 60. let, což dokládá, že to období tání už probíhá prostě v téhle době. A co je vlastně zajímavý na jeho vývoji téhle postavě, že on pak odmítl vlastně to pražské jaro úplně, že s tím jakoby nesouhlasil a obával se toho liberalismu vlastně, no, co ten Dubček představoval. To je přesně jakoby to trošku ta pragocentričnost toho filmu, že já si myslím, rozhlas byl jako zpětý s tím kulturním prostředí a úplně vlastně vypadla ta slovenská kulturní scéna. Tak jo, přesouváme se k rozhovoru s historikem Boleslavem Šmejkalem, se kterým probereme téma tělocvičných spolků a historie dělnických olympiád. Ahoj, Bolku. Ahoj. Já bych se tě na začátek zeptal, kdy vlastně se organizují v Evropě první tělocvičné spolky a s čím jejich vznik můžeme spojit. Jasně, tak vlastně v tom našem, dejme tomu, středoevropském prostoru, který pro nás jako asi je nejvýznamnější a myslím si ale, že ten tělocvik toho našeho jako pohledu to charakterizuje i nejlíp, tak můžeme nejvíc mluvit o vlastně počátku 19. století, kdy se v Německu, v německých zemích začíná formovat turnerské hnutí. Mm-hmm. Tam postava vlastně pana Jána, který stojí za tímhle vznikem toho hnutí a to hnutí je vlastně takovou trochu jednou z odpovědí toho vznikajícího německého národního hnutí na napoleonské války a na francouzské invaze do Německa, do německých zemí. Mm. A vlastně jeden z těch jako
hlavních základů toho hnutí je přesně vlastně vytvořit nějakou jako zdravější, silnější generaci, která bude vlastně schopná ubránit případně té německé země v budoucnosti. Takže to byla svým způsobem určitá příprava na válku? Myslím si, že ano, no. Nebo minimálně to v tom bylo jako v nějakém podtónu. Zároveň to bylo už od začátku motivované relativně jako silným takovým vznikajícím německým nacionalismem, ale zároveň i do určité míry politickým liberalismem. Ale to hnutí zároveň taky mělo relativně silné antisemitské podtóny, jo, že vlastně vyzrazovalo židovské cvičence z těch svých řad už velmi brzo. A to hnutí bylo vlastně už během první poloviny 19. století vlastně zakázané a Jan sám byl ve vězení nějakou dobu, protože vlastně to hnutí tím, že bylo, dejme tomu, do určité míry politicky liberální, tak vlastně šlo proti nějakému tomu politickému systému po vídeňském kongresu, vlastně konzervativnímu, který v Evropě předvládnul. A znovu se to hnutí aktivizuje až vlastně ve 40. letech 19. století v souvislosti zase s revolucí 1848 a se znovu jako obnovením těch liberálně nacionálních nálad, dejme tomu. Ale vlastně po porážce té revoluce, té revoluční vlny 1848, tak to hnutí velmi rychle vlastně tak jako mění kabát a vlastně se do určité míry mění z nějakého liberálně velkoněmeckého hnutí na hnutí, které velmi souvisí s nějakým jako pruským konzervatismem a militarismem. Ty jsi říkal, že oni vylučovali ze svých řad židovské členy. Tak existuje teda nějaká reakce na tohle jakoby z židovské strany, že si zakládají svoje vlastní třeba spolky? Židovské spolky vznikají, ale myslím si, že vznikají až později, až v nějaké jako dalších vlnách vznikání tělocvičních spolků, která pak souvisí spíš právě s druhou polovinou 19. století, kde vlastně už se pak dostáváme i víc k českým zemím, kdy vlastně v 60. letech 19. století jednak vznikají čím dál tím víc vlastně turnerských spolků i v českých zemích, navázaných vlastně přímo na to turnerské hnutí v Německu. A zároveň teda na konci 60. let vzniká Sokol. Na to jsem se tě zrovna chtěl zeptat, kdy vlastně vznikají podobné spolky u nás a s čím to vlastně souvisí? To bylo s přijetím určitého zákona, že jo? Jasně, souvisí to, obecně to vlastně souvisí s nějakou liberalizací jako zákonodárství v té poustavní době v 60. letech a s tím velkým boomem vlastně spolků a spolkové činnosti, že to souvisí vlastně se legalizací jako této spolkové činnosti. Ten Sokol je vlastně od začátku velmi inspirován tím turnerským hnutím. Ostatně jak Tyrš, tak Figner, vlastně zakladatelé Sokola, pochází vlastně z etnicky jako německého prostředí původně a ty turnerské myšlenky určitě v nich jako u nich hrály velkou roli. A ty rozdíly jsou spíš jako v nějakých vnějších znacích, než v nějakém jako obsahu. Nebo i formě toho cvičení. Vlastně to cvičení je velmi, velmi podobné. A tedy jak, když vznikl Sokol, na jakým ideologickým pozadí se vlastně organizuje? Ten Sokol vzniká vlastně jako česky nacionální organizace. Už od začátku se tam dají vyhledat motivy toho, že je to vlastně nějaké budoucí české národní vojsko do nějaké míry. Zároveň v té době zakladatelů Fignera a Tyrše, tak se dá mluvit i o nějakém možná jako demokratickém etosu uvnitř Sokola, který má takový jako program národního scelování skrz vlastně ten sport a nějaké mezitřídní i spolupráce vlastně do nějaké míry. Také se ze začátku ten Sokol snaží vlastně zůstat do určité míry apolitický,
v rámci té České národní společnosti. Což to znamená přesně? To znamená nepřichylovat se úplně k žádné jako politické síle, což se ale vlastně docela rychle mění a Sokol se na konci 19. století vlastně do velké míry stává jako organizací napojenou na Mladočechy. Kdy k tomu dojde? To je spíš jako, myslím si, postupný proces, postupný, okay. Který ale souvisí dost s tím, že Tyrš vlastně umírá, myslím si, že v roce 85, no prostě zhruba v té polovině 80. let 19. století a ten jeho vliv na tu organizaci upadá a zároveň roste čím dál tím víc vliv nějakých, dejme tomu, česky národně orientovaných středostavovských elit na Sokol jako takový. Zároveň v roce 1897 se od Sokola odděluje část sociálně demokratických členů, kteří zakládají vlastní spolek, dělnická tělocvičná jednota. Proč k tomu došlo v téhle době? To datum souvisí s vstupem českých sociálně demokratických poslanců do Říšské rady, kde pronesli takzvané protistátoprávní prohlášení, kde se vlastně vymezili vůči veškerému nacionálně českému státoprávnímu politickému programu. A to je vlastně ten důvod, proč se to spojuje s tímhle rokem, ale ono to znovu byl trochu jako delší proces, který si myslím, že zahrnuje vlastně celé ty 90. léta, protože ty dělnické tělocvičné jednoty první vznikají už vlastně před tím rokem 1897. Vlastně vznikají už na začátku 90. let a ten proces prostě souvisí s budováním sociální demokracie jakožto moderní masové politické strany. Jo. Kdy prostě jeden z procesů budování těchto masových moderních politických stran tak je ten, že ty strany kolem sebe budují takzvané okrajové organizace, které vlastně mají takovou ambici obsáhnout vlastně celý spektrum nějakého života členů toho hnutí. Jo. Od sportu a tělocviku přes jako kulturu až po nějaké ekonomické prostě věci skrz odbory nebo družstva. Jasně. A ty tělocvičné organizace jsou vlastně do nějaké míry součástí tohohle procesu. Takže strana kdyby organizuje život těch členů? Ten vztah mezi těmi jednotami a tou stranou není, myslím si, takhle jako přímočarý v tom smyslu, že by strana něco nařizovala a ty jednoty něco prováděly. Jo, myslím si, že ten vztah je trochu rovnovážnější, možná trochu víc demokratický v tomhle. Ale do určité míry vlastně ano. Když jsem říkal, že část sociálně demokratických členů se oddělila od Sokola, o jak velké síle nebo jakém počtu členů se bavíme? Byla to jakoby významná část? Nebyla to úplně významná část, co se týče toho celkového členstva Sokola. A ty dělnické tělocvičné jednoty ale jako rostou. Myslím si, že na počátku je to, dejme tomu, několik tisíc lidí, což potom před první válkou naroste na třeba 30 tisíc lidí v těch dělnických tělocvičných jednotách. A tam vlastně možná je potřeba ještě říct, že ty dělnické tělocvičné jednoty vznikají prostě jako samostatné místní organizace a nějaký jako vyšší stupeň organizace tak probíhá až po roce 1900, kdy myslím si, že v roce 1902 vznikne svaz dělnických tělocvičných jednot, který teprve vlastně těm jednotlivým jednotám dá nějaké centrální vedení. Jo, takže ty jednoty, vznik těch jednot vlastně předchází vznik nějaké jako celostátní nebo celozemských nějakých organizací. A můžeš nám říct, jaká byla třeba nejsilnější z těch místních organizací? V tom začátku, v těch 90. letech, tak takovým jako hlavním centrem je Brno, kdy vlastně v Brně vznikají na těch dělnických předměstích Brna, v Líšni, v Králově Poli, v Juliánově, v Židenicích, tak vznikají vlastně první dělnické tělocvičné jednoty, a které zase jsou i napojené na dělnické tělocvičné spolky německých dělníků v Brně. Vlastně i přejímají jméno Lasal v názvu. Jo, tam
je to hodně propojené a tyhle ty brněnské jednoty byly v tom počátku samozřejmě nejsilnější v těch 90. letech, ale postupně se to krystalizuje v podstatě tak, že ta síla těch jednot se prostě překrývá se silou sociálně demokratické strany v těch kterých místech, jo. Takže prostě ty pražské jednoty jdou nahoru, zakládají se DTJ v Plzni, v tom širším ostravském regionu, ale i v nějakých menších průmyslových městech typu prostě Prostějova, Třebíče a tak dále. Takže v okolí průmyslových měst. Jo. Mě by zajímalo, jaké akce, jaký typ akcí organizovaly tyhle jednoty ještě před první světovou válkou? Čemu se věnovali vlastně? Věnovali se primárně cvičení. Překvapivě. Překvapivě. Možná je potřeba ještě udělat nějakou odbočku znovu zpátky k tomu Sokolu a k těm turnerům, protože i ty dělnické tělocvičné jednoty vlastně vychází z tohohle toho proudu. A dělnické tělocvičné jednoty v podstatě přebírají Tyršův systém cvičení zcela v podstatě. Jo, zvlášť před tou první válkou. A tudíž i ty akce, a které ty jednoty pořádají, tak do určité míry vlastně navazují na nějaké tradice toho tělocvičného hnutí jako takového. To znamená, že tam je nějaká přímá linka od turnfestů přes sokolské slety až k nějakým jako veřejným cvičením dělnických tělocvičných jednot. Což znamená, že hlavní teda akce, které pořádali, tak bylo nějaké jako pravidelné cvičení v nějakých buď to tělocvičnách nebo v hostincích nebo i venku. A potom v určitých intervalech se pořádaly takzvaná veřejná cvičení, kdy vlastně ta jednota si připravila nějaké vlastně vystoupení, většinou v rámci nějaké takové kolektivní gymnastiky prostných, a to vlastně předvedla na veřejnosti. A je tam nějaký jakoby fakt odlišení od toho sokolského jakoby modelu cvičení? Je tam nějaké specifikum u těch dělnických tělocvičných jednot? To specifikum je spíš v obsahu a v tématech, které zpracovávají, protože vlastně ten tělocvik té doby je především postaven na teda té kolektivní gymnastice a prostných, a ty sestavy, které oni cvičí a vykonávají, tak jsou často na nějaká témata, postupně třeba spíš už, dejme tomu, i v tom období po první válce, tak se přidává hudba. A v tom rámci toho dělnického tělocvičného hnutí, tak se často přidávají třeba, dejme tomu, nějaké pracovní nástroje do toho cvičení, že se cvičí třeba z kladivy. A to Sokol nedělal? Ne, to nedělal. A kdybychom se přesunuli k tématu těch dělnických olympiád, kdy vlastně a kdo iniciuje tady ty dělnické olympiády? Jasně. Vlastně o první dělnické olympiádě na našem území, tak se mluví už před první válkou. Vlastně začíná se to řešit, dle mě, tak kolem roku 1912-1913. A ta olympiáda je plánovaná na rok 1915. Jenomže z důvodu první světové války, tak vlastně celé to hnutí v podstatě spí během války. Jo. Většina jeho členů mužských je odvedena na frontu a to hnutí v podstatě spí. A byla to teda reakce na oficiální olympijské hry? Myslím si, že ano. To dělnické hnutí tělocvičné mělo totiž dosti jinou představu o olympismu, než vlastně to oficiální kuberténovské hnutí, a to si myslím, že se i pak odráží v tom, jak ta dělnická olympiáda po válce vypadá versus jak vypadají vlastně olympijské hry. A dokážeš říct, jaké odlišnosti tam jsou, na co vlastně reagují, jakoby co jim vadí na těch oficiálních olympijských? Myslím si, že určitě jim vadí to, že Coubertin a jeho následovníci tak jsou lidé, kteří zastávají názory, které si myslím, že jsou vlastně rasistické v nějaké míry. Jo, jsou to vlastně
lidé, kteří mají nějakou vidinu jako nadvlády vlastně bílé rasy do nějaké míry, kterou jako vyjadřoval tím sportem. Ty olympiády v očích, to je jako sociálně demokratického dělnictva nebo těch sociálně demokratických nějakých teoretiků tělocviku, tak jsou vlastně příliš jako kompetitivní, příliš vyvolávají nějaké jako soutěžení mezi národy a vlastně z jejich pohledu vlastně vybuřují ten nacionalismus do ještě větších jako větší míry. A co třeba hodně odlišuje první olympijské hry po první válce a první dělnickou olympiádu je to, že prvních olympijských her se vlastně nemohli účastnit sportovci ze zemí centrálních mocností za první války, vlastně těch poražených té války, ale té první dělnické olympiády v Praze, tak vlastně se účastnili už i sportovci z Německa, z Rakouska. Takže tam nehrála tohleto vlastně roli. Zároveň když už se teda možná dostaneme k té olympiádě první dělnické. Na to jsem se chtěl zeptat, no jestli vlastně, protože tady ta první dělnická olympiáda v Praze se koná v roce 1921 na Letenské pláni, jestli bys vlastně mohl popsat pozadí vzniku této olympiády, jak se organizovala, kdo se na organizaci té akce jakoby podílel a jak potom probíhala následně. Ta příprava té olympiády vlastně vychází už z nějakých těch snah o přípravu té olympiády na ten rok 1915. A vlastně obecně je asi potřeba říct, že ta doba hned vlastně po první válce, tak se vyznačuje velkou mobilizací obyvatelstva Československa všemi možnými směry a výrazně roste členství ve všech možných organizacích. A v to počítají i ty dělenské tělocvičné jednoty. Ty se jako velmi rozvíjí, co se týče prostě počtu členstva, té aktivity. Jo, zakládají se právě nové jednoty, přesně i v těch, jako, dejme tomu, menších městech i na vesnicích vlastně. Jo, dejme tomu nějakých vesnicích, které třeba nejsou úplně agrární. Jo. Jasně. Jo. A z tohohle to dělenské tělocvičné hnutí vlastně se upne k tému organizování té dělenské olympiády jako k nějakému takovému svému hlavnímu cíli. Snaží se vlastně na ten rok 1921 na jaro to zorganizovat. A postaví se tomu ale do cesty politické události a tedy hlavně rozkol sociální demokracii, kdy vlastně sociální demokracie je rozdělena nějaké jako několik vlastně křídel, ke pravicové, levicové, středové, dejme tomu, kde pak dojde vlastně k rozkolu v té straně v souvislosti s prosincovou stávkou 1920 a tak dále. A ta strana pak vlastně na jaře 21 se v podstatě rozpadne a zůstane teda ta sociálně demokratická strana a nově se konstituje komunistická strana Československa, do které ale vlastně přijde většina členů. Většina členstva té původní sociálně demokratické strany. A v tomhle klimatu toho rozpadu té strany, která je, teda musí potřeba říct, že je vlastně nejsilnější stranou té doby. Vyhrává volby v různě, městech a podobně. Má předsedu vlády. Tak to velmi zasáhne i ty přípravy na tu první dělnickou olympiádu. V rámci SDTJ, tedy Svazu dělnických tělocvičných jednot, tak ta situace je do nějaké míry podobná situaci v sociální demokracii celkově, že to vedení je mnohem, dejme tomu, pravicovější než většina toho členstva. Dochází tam vlastně ke sporům, kdy spoustě toho levicového členstva se nelíbí vlastně kroky, hlavně jako předsedy SDT je Františka Humlhance, který vlastně uzavírá různé jako pakty o přátelství se Sokolem. Tam je také potřeba říct, že vlastně členové DT je v té době těsně po první válce vlastně se účastnili jako těch válek a různých jako bojových střetů, která ta mladá Československá republika zažívala, byly vlastně nasazeni i na Slovensku,
proti Maďarské republice rad, jo, což je třeba něco, co to dejme tomu levicovější křídlo neslo hodně na libě, protože vlastně pro ně to byly vlastně jejich soudruzi. Jasně. Jo. A zároveň ale ten svaz a to hnutí tělocvičné bylo vlastně velmi dlouhou dobu drženo tou představou té olympiády. Ta olympiáda bylo něco, za čím se vlastně dokázali docela dlouho sjednotit všechny ty strany. Vlastně až velmi nedlouho před tou olympiádou samotnou, tak došlo k tomu, že ten rozkol nastal i v rámci SDTJ, kdy těm levicovějším silám se vlastně nepodařilo ovládnout to vedení. V reakci na to ten svaz si vyloučil velké množství jako jednot. Celý brněnský kraj byl v podstatě vyloučený z SDTJ a tyhle ty organizace se vlastně založí novou organizaci, která se jmenuje Federace dělnických tělocvičných jednot, která potom se vyvíjí vlastně směrem k tomu se stát okrajovou tělocvičnou a sportovní organizací komunistické strany. A která vlastně udělá takovou jako zdoro tělocvičnou akci, kdy, když vlastně se ložou vyjednávání, vlastně i potom, co jde k tomu rozkolu, tak se neustále vlastně jedná o tom, že by ta olympiáda mohla proběhnout společně pořád. A k tomu teda nakonec nedojde. A konají se vlastně ve stejné dny, se konají v Praze dvě velké dělnické tělocvičné akce. Jasně. To je první dělnická olympiáda a takzvaná maninská spartakiáda. A můžeš nám přiblížit nejdříve teda, jak probíhala olympiáda na Letenské pláni, DTJ? Ta dělnická olympiáda, která proběhla na Letné, byla teda olympiádou té časti jako členstva, které zůstalo v těch DTJ a které se nadále vlastně asociovalo s tou sociální demokracií. A to do značné míry určovalo ten ráz té olympiády. Co je asi potřeba si říct, tak vlastně já už jsem hodně tady mluvil o cvičení a o tělocviku a moc jsem nemluvil o sportu. A to není náhoda, protože ta dělnická tělocvičná jednota se nestavila příliš pozitivně ke sportování jako takovému a spíš právě byli v tomhle velmi jako, až bych řekl, konzervativní a hájili si tu ideu toho kolektivního tělocviku a toho vytváření nějakého kolektivního třídního těla skrz vlastně to kolektivní cvičení. A takže to kolektivní cvičení bylo hlavní náplní té olympiády. Součástí toho teda byly i nějaké jako lehkoatletické závody, ale ty hrály dost jako vedlejší roli. Ta olympiáda taky měla mezinárodní účast. Vlastně účastnili se jí dělničtí tělocvikáři a sportovci z řady jako dalších evropských zemí, hlavně z Německa, z Rakouska a třeba z Finska. Jo. Finové mimochodem byli dost úspěšní v těch jako lehkoatletických a jiných disciplínách. A taky si pak stěžovali, že vlastně ty závody byly vlastně mnohem hůř zorganizované, než čekali, ale že naopak jako že všechny ty kolektivní akce a ty kolektivní cvičení bylo naopak jako provedeno na vysoké úrovni. A to nějaké nové směřování té sociální demokracie, která se v uvozovkách očistila od toho levicového křídla, tak tam bylo jako jasně ukázané v té tematice toho cvičení, kdy vlastně hlavní jako cvičení kolektivní během té olympiády vlastně vyvrcholilo tím, že cvičenci rozbili zlaté tele kapitalismu a na jeho místo dali sochu Tomáše Garrigua Masaryka. Jasně. A co to teda symbolizuje, jako že Masaryk rozbije kapitalismus? Dá se to tak říct, no, nebo že vlastně je to do nějaké míry pokračování nějakého jako antikapitalistického diskurzu, který ta sociální demokracie měla už předtím, ale zároveň přihlášení se k tomu československému státu a k tomu jeho programu.
V rozhovoru s Bolkem Šmejkalem se dostáváme vlastně k otázce rozkolu uvnitř sociální demokracie, krátce po vzniku Československa, což souvisí také se založením KSČ. Já bych se u toho rozkolu na chvíli zastavil, protože to je důležitý moment vlastně v rámci toho dělnického hnutí v meziválečném Československu. Kdybychom vlastně nastínili tu situaci po první světové válce v Evropě, tak bychom viděli, že vlastně Evropa byla silně nakloněná levicovým stranám nebo levicovým idejím tehdy. V poválečných volbách dominovaly socialistické strany například v Itálii, v Německu, v Rakousku, ale taky v Československu. Zároveň se o slovo důrazně hlásí radikální levicové hnutí, inspirované bolševickou revolucí v Rusku. Dochází k revoluci v Maďarsku pod hlavičkou Bélikuna. O něco podobného se pokouší v Německu, kdy je nakonec takzvané Spartakovo povstání násilně potlačeno. V této vlastně mezinárodní situaci, kterou někteří historikové popisují jako evropská občanská válka, se ocitá také nový československý stát. Je nucen nějakým způsobem na tyto události reagovat. Sociální demokracie dominuje parlamentním volbám v roce 1919, ale zároveň vlastně uvnitř strany probíhá už vnitrostranický boj. Jak to vlastně vypadá tehdy, Ondřej? Já jako, jak jsi to řekl, tak přemýšlím, kdy jako v sociální demokracii není vnitrostranický rozkol, jo? Jako od jejího založení až jako do současnosti. Jenom ještě, že vlastně k té Evropě, jo, v té době je hrozně zajímavý podívat se vlastně na to rozložení těch levicových stran nebo vlastně těch levicových sil jako po těch státech, že většinou je to v těch poražených, že vlastně bývalé Rakousko, Uhersko a jeho nástupnické státy, byť že třeba Československo bylo jakoby na straně dohody, že jo, ale vlastně ty dopady na tu společnost, že jo, tou válkou jsou trošku jako jiný, že jo, byť jako se můžeme tvářit, že jsme vyhráli, tak ta společenská situace společně s tím vyčerpáním, jo, ta nálada, že jo, tomu přispívala. V Itálii zase taky trošku pachuť se o vítězství, že jo, že nedostali to, co chtěli, když se zapojili proti centrálním mocnostem. No a vlastně ten spor v té sociální demokracii, ono byť se to nemůže zdát, že my se bavíme už jako o sporu, že s radikálním levicovým křídlem a nějakým pravicovým, který se označuje jako pravicový, tak vlastně sahá do doby před první světovou válkou. Jo, vlastně do sporu mezi centristickým vlastně centristickou frakcí, dalo by se říct, sociální demokracii, jejíž představitel je Šmeral, a autonomistickou frakcí, že vlastně ty centristi byli spíš internacionalisti, kteří jako vlastně chtěli pokračovat jako v rámci v tom Rakousku a neštěpit to hnutí, zatímco to autonomní hnutí, že jo, bylo spíš jako národní, že jo, a tlačilo se hodně do toho českého prostředí. No a když skončila první světová válka, tak samozřejmě to národní hnutí, že ty autonomisti dostali jako navrch, jo, prostě, že zbavili se Šmerala, že dostali se do vlády, tím jako měli sílu, ale v té straně, díky vlastně té celoevropské radikalizaci a díky tomu, co se dělo v Rusku, že vlastně to byl velký impuls, jo, ty události po bolševické revoluce a ruská občanská válka. A taky postup vlastně armády v Polsku. V Polsku, jo, vlastně ten polský, vlastně to polský tažení jako ty rudý armády, který skončilo až před Varšavou. Jo, dění na Slovensku, Maďarsku, Bavorsku radikalizovali i vlastně ty členy sociální demokracie z toho levicového křídla, takže... Ano, to asi muselo vypadat, že každou chvíli bude nějaká světová revoluce. Jo, to mnoho vlastně účastníků, ale i historiků vlastně se na to dívá zpětně, že ta doba byla taková jako na krajíčku jako světové revoluce, protože ono to tak vypadalo. Jo, v Rusku proběhl bolševický převrat, teďka se těm bolševikům opravdu začalo dařit, nejen v té občanské válce, zatlačovali Poláky, v Německu vypuklo povstání, v Maďarsku vypuklo povstání, u nás to vřelo, ve Francii to vřelo, v Británii to vřelo, byly tam taky dělnické stávky, ve Spojených státech bylo taky spoustu dělnických stávek v ten moment. To je pravda. Hlavně v uhelných dolech a v západní Virginii. Jo. A v Itálii taky. V Itálii, takže ta Evropa připomínala sud prachu vlastně mnohem víc než před tou první světovou válkou, kdy se to jako označuje. Takže není divu, že probíhala nějaká radikalizace. A v té sociální demokracii to vypadalo tak,
že sice u moci bylo to autonomní, to pravicový křídlo, ale vlastně podpora v té straně byla na té druhé, na té druhé frakci, že vlastně ta levice se hodně radikalizovala a získávala mnohem větší podporu. A tohle vyvrcholilo v prosinci 1920, kdy teda byla snaha se s tou situací nějakým způsobem vypořádat. Došlo vlastně ke sjezdu, kdy to pravicové křídlo sociální demokracie na něm odmítlo vystoupit, tak samozřejmě ta levice tam schválila všechno, co potřebovala. A oni tak jako doufali na té levici, že se jim tímhle tím podstatě podaří urvat tu stranu, ale jako se všema jejíma výhodama, lomeno majetkama, ale na rozdíl od dnešní doby, kdy vlastně politické strany jsou právní subjekty, můžou mít svůj majetek a tak dále, tak za první republiky tomu tak nebylo. Lidový dům a další věci byly napsány na předsedu strany. A když teda došlo k tomu obsazení Lidového domu tou levicovou frakcí, no tak ta pravice udělala hrozně jednoduchou věc, podala vlastně oznámení na policii a policie ten Lidový dům vyklidila. Což byl vlastně impuls tomu výbuchu té radikalizace, protože to radikální křídlo, nebo to levicové křídlo na to reagovalo tím, že zburcovalo generální stávku. Ono jako nutno dodat, že tehdy vlastně generální stávka měla mnohem větší dopady na ten stát, jo, vlastně i na tu celou společnost, protože takhle my jsme vlastně tady dlouho nezažili generální stávku, opravdovou generální stávku, aby jsme se zažili opravdu omezení služeb, ale vlastně krom jako vypnutí průmyslu, jo, když stávkující dělníci obsadí třeba elektrárnu, jak se tomu stalo u Brna, tak to totálně ochromí jako celou tu společnost. Takže jako tehdy to byl jeden z nejmocnějších nástrojů, co to dělnické hnutí mělo k dispozici. Že? To no. Prostě generální stávka, to vidíme všude v Evropě a v těch zemích, o kterých my jsme se bavili, tak tam hrozila generální stávka a byl takový předvoj té revoluce. No to vždycky vypadalo, že se vyhlásí generální stávka, pak se vezmou kvéry a jde se svrhnout ta vláda. Jo? A takže to tady vlastně proběhlo v tom prosinci 1920. Přesně. Pokus o tady tuhle generální stávku, která měla oznámit vlastně jakousi revoluci. No, ono se vlastně i do toho projektuje ten ideový rozdíl mezi těma křídlama v té sociální demokracii. Jo, zatímco vlastně to pravý křídlo chápalo tu situaci vzniklou v Evropě jako možnost prosazovat svůj program a že to je nějaká umírněná cesta k socialismu, tak dlouhodobá. V rámci vlastně systému. Tak vlastně ta levice viděla tom, že to je jenom nějaký momentum a že ty kapitalisti si pak se vezmou zpátky svoje práva a urvou to, aby to tak jako vždycky. Jo. A proto vlastně tolik spěchali, že? Jo, spěchali a proto vlastně sahali takhle k radikálním řešením, jo. Proto vlastně se sahalo ke stávkám, ke kolektivnímu násilí, jo. Vlastně k akceleraci toho, protože měli pocit, že už není čas. No a tahle stávka, jako její potlačení, ono taky bylo možné díky tomu, že byla úřednická vláda, jo, protože ty vnitrostranické spory vedly k tomu, že sociální demokratičtí ministři opustili vládu, tudíž vlastně se musela jmenovat úřednická vláda Jana Černého, který samozřejmě neměl problém zakročit proti stávkujícím tím pádem, jo, protože neměl žádnou stranickou příslušnost a tak, takže A důvodem vlastně tohohle kroku toho pravicového křídla SSDem bylo, aby si vyřešili ty vnitrostranické spory, že? Jo, oni si chtěli rozvázat ruce, mít čas jako na vnitřní boj, který jako díky tomuhle vlastně potlačení ty stávky vyhráli. Vlastně. Takže vlastně to bylo úspěšný. No to úspěšný, to jejich, tak zbavili i se toho radikálního křídla, který se o rok později pak odštěpilo, založilo komunistickou stranu. Mm-hmm. Takže vlastně v podstatě ve straně měli klid tím pádem na nějaký čas, jo, zase, než se zase objevil někdo jiný, jo, ale no tak vlastně, když probíhala ta stávka, tak stát do toho vložil vlastně strašně moc energie, aby ji potlačil, zasahovala armáda, četnictvo, střílelo se do lidí, bylo několik mrtvých, no, desítek mrtvých, možná stovky. A tohle to pak se později samozřejmě stalo jako součást toho komunistického étosu o tom vyprávění o první republice, kdy se z toho dělal stát, kde se střílí do dělníků. Například ten Josef Kulda, byl zastřelený u právě Lidového domu, tak to byla taková postava v rámci té komunistické paměti, historické paměti té strany. No, pak jako ta stávka, jak vlastně je to takový, můžeme říct, že to je, byť neexistovala asi jako bod nula komunistické strany u nás,
protože už se tam objevují osobnosti, které pak známe z toho pozdějšího vývoje, jako třeba Antonín Zápotocký, ten vlastně řídil tu stávku na Kladně hlavně. To je možná důležitý říct ještě, že vlastně to bylo, Kladno bylo takový centrum tady té celé stávky, tady té vlastně akce. Že? Jo, vlastně díky koncentraci průmyslu, ještě jako díky výhodní poloze vlastně blízko tomu správnímu centru jako hlavnímu městu, takže jo, tam právě... A byla to taková jakoby rudá bašta, že jo, Československa, že tam mělo strašně silnou pozici, mělo to vlastně dlouho. I vlastně, co pak, jako když se posuneme kousek dál, že jo, tak nebylo to jenom Kladno, Hodonín, jo, Brno, na Slovensku byly taky epicentra, tak vlastně ty místa, kde proběhla ta generální stávka, mnohem jako ve velkém rozsahu a vyostřeně, tak se pak staly vlastně baštou komunistické strany. Tak to můžeme rovnou říct, to bylo Hodonín, že jo? Hodonín. Třebíč, no, nebo ve Vráblí. Ve Vráblí. Byly to samozřejmě místa přirozeně, protože tam byl velký průmysl, takže spoustu velká koncentrace dělníků, který se pak staly oporou vlastně komunistické strany během první republiky. No ale zároveň ta situace byla hodně dramatická, že jo, o tom se moc nemluví, vždycky se zmiňuje ten Lidový dům, ale prostě ta situace třeba v Oslavanech, kde dělníci šli, zabrali tam elektrárnu, okupovali to tam, nebo v Hodoníně, kam taky naběhli, zabrali tam strategické místa, jako třeba železnici a podobně, to byla docela vypjatá vlastně situace, na kterou musel ten stát potom reagovat tím, že tam vyslali... Poslali armádu, no. Armádu, ne? Jo, tam vlastně... Ono se o tom nemluví, asi taky částečně kvůli tomu, že to zprofanoval minulý režim, asi lidi mají pocit, že i když taky nemá moc pocit, že by na tomhle zrovna hodně jako oni stavili, že se to točilo spíš okolo těch personálních jako zásluh jako Zápotockýho. No jo, zrovna v těch Oslavanech, krom toho obsazení té elektrárny, následním vyslání vojenských oddílů na místo, tak třeba pak proběhlo to, že místní ty vojenské oddíly odzbrojili. Jo, tudíž vlastně i ty dělníci měli zbraně potom, takže vlastně to vypadalo, jo, už jako opravdu jako na pokraji revoluce, občanské války, jo, dovedu si představit, že... Oni museli obklíčit celé to město. No, jo, a to nejenom tam, jo. Třeba v Hodoníně tam, když zabrala armáda nádraží, tak celé město tak procházela v rejnici, aby ho mohla kontrolovat, jo, tak... Ale je to jako jasný, že to muselo vyvolat v těch vládních kruzích asi dost velkou paniku, protože to opravdu s tím evropským kvasem, jo, a to, co se jako dělo, opravdu vypadalo, že asi třeba přijde revoluce, jo, že jako vypukne občanská válka, že třeba dělníci potáhnou na Prahu, ozbrojí se a budou svrhnout vládu. Důležitý je ještě možná zmínit to, že celému tomuhle vlastně svítil prezident Masaryk. Jo, on nejdřív posvětil ten odchod sociálních demokratů z té vlády a posléze jako tyhle ty další věci nezasáhl do toho, spíš to podporoval. Jo, tak to je taky vlastně důležitý moment. A taky v rámci toho tématu, co my tady v dnešním díle řešíme, je důležité říct, že na tom potlačení ty stávky se podíleli členové Sokola a Orla, kteří vlastně vypomáhali četníkům a armádě v tom se vypořádat vlastně s tou stávkou, že? Ono, jednak jako z hlediska Sokola a vlastně takových podobných organizací, to není poprvé. Oni se účastnili toho převzetí moci v roce 18 a pak vlastně... Ani naposled. No. Můžeme zmínit Rudý den, což zmiňuje i Bolek v tom rozhovoru. Jo, právě, no. Tam pomáhali Sokolové s tím. A pak zasáhli dobu na Slovensku, jo. První, kdo odjel na frontu na Slovensku, byli Sokolové, jo. Takže jako militarizace této organizace, jo, není vlastně žádný překvapení, že se do toho zapojila. A obecně jako militarizace celé společnosti po té první světové válce byla dost jako silná. Jo, takže vlastně ani není moc překvapení, že i na té levici vznikaly ozbrojené oddíly nebo nějaké bojovky nebo nějaké militarizované skupiny, které jako vedle nějakého vlastního fyzického zlepšování se a jako bojové připravenosti měli jako za úkol opravdu jako vést nějaký boj, jo, nebo jako minimálně třeba ochranu jako majetku té partaje nebo tak. V Rakousku, že známe Schutzbund, jo, to pak, to už je otázka jiná, to už je otázka 30. let potom boje o Vídeň,
Jo, oni vlastně iniciovali tu občanskou válku. Přesně, přesně. Chtěli, což byla už, vlastně oni byli v bezvýchodní situaci, kdy se s tím prakticky už nedalo nic dělat. A není to zase ale nic nového ani v Československu. Německá sociální demokracie za první republiky taky měla svoji vojenskou organizaci Republikány Šever, tomu říkají Rotever. Jo, byla to naprosto běžná věc, protože vlastně není překvapení, že do té stávky zasáhly tyhle útvary nebo tyhle oddíly a zároveň není jako pak překvapení jako ta reakce na druhé straně většinou toho levicovém spektru, že když teda jako ta druhá strana má něco takového, tak my si to založíme taky. No jasně, jasně. Ale to je vlastně docela zajímavý téma, tady ta militarizace evropského prostoru po první světové válce. Nejznámější, když se tohle řekne, tak se každému vybaví podle mě Freikorps a jednotky, fašisti v Itálii. Jasně. Černokošiláci. Ale jakoby ty jednotky krajín pravice, zapomíná se, že jako levice měla taky tyhle polovojenské jednotky k dispozici, jak jsme se o tom teď bavili. Že? Akorát teda, že je v tom velký jako rozdíl, že třeba když bychom zůstali u těch Freikorps a tady těch, tak většinou tím, že ty pravicové jednotky byly placení jako těma kapitalistama, že tak byli na tom mnohem líp, než prostě to, když Čebek vidí jako Freikorps, tak ho nerozezná od pravidelné armády. Armády, jasně. Jo, takže, ale jako tam je ten měli tedy k dispozici mnohem lepší výbavu. Výbavu, byli za to placený. Jo, že se nemuseli věnovat ničemu jinému. No, prostě oni byli jako v tom Freikorpsu. A druhá věc, tak samozřejmě proto... A to už není ale jakoby polovojenský, že jo? No, v podstatě, jo. Jako, oficiálně tak jako někteří, že jo, taky měli třeba svoje občanské zaměstnání, ale více třeba věnovali tomu Freikorpsu, že jo, pokud to byl nějaký dělník, bývalý voják z fabriky, jejíž jako majitel si ten Freikorps platil, tak... Samozřejmě, že jo, krom jako potlačování těchto jako politických jako rozporů, že jo, tak jako je to skvělá věc jako proti stávkám. Jo, nemusíte volat státní moc, že jo, prostě člověk si pošle, a tím pošle potom, pro Freikorps. Potom jenom vlastně inspirovalo SA, SS. Jo, jo, tak to byly úderní oddíly v podstatě myšlení jako v tomhletom a ono to na to navazovalo, jo, tak tam navazovalo to na Freikorps. Hodně i v symbolice, protože oni převzali symboliku různých oddílů Freikorps, nacistická strana a tyhle ty její jako instituce. Ale pak taky samozřejmě v Itálii, jo, vlastně ty bojůvky těch fašistů, že jo, to vlastně taky taková zapomenutá věc, že vlastně před nástupem Mussoliniho taky v podstatě v Itálii byla občanská válka mezi vlastně levicí a těma fašistama, že jo, dost jako brutální. A to právě dělali tyhle ty polovojenské oddíly, jo, ty politické vraždy, jako útoky, skoro až jako pogromy prostě na politické oponenty. Vlastně, jo, takže... To byly výjezdy na vesnice, kde prostě se likvidovala tam šikanovali, že jo, a likvidovali. Takže... Takže vlastně nejde říct, že by tohle to probíhalo jenom u nás teda, jo? Že vlastně ten Sokol nebo militarizace Sokola a Orla a zároveň i militarizace levice vlastně zapadá do toho celoevropského trendu. Jo, je to vlastně, ono vlastně krom tady těch jako opravdu praktických a politických věcí je nutné jako se podívat i na to, že jo, co ta válka udělala s těma lidma. Jo, spoustu lidí jako těch mužů, který prošli frontou, jako si nedovedla moc představit nebo nezvládat být v normálním životě úplně. Jo, takže tyhle ty organizace jim nabídly takový jako nový domov a nějakou novou seberealizaci. Taky částečně o tom pak vypovídá ta brutalita těch lidí. Jo, vlastně při těch zásazích, nebo takže přesně jako tyhle ty... Oni často to byly třeba i mladí lidi, co nastoupili jako do armády před první světovou válkou a neznali vlastně nic jiného, než jako právě, tu armádu. Takže tohle pro ně bylo taky vysvobození v tom životě. Ve věci ještě vlastně těch poražených států, tak že Versajská mírová smlouva omezila počty jejich armád, a ne všichni, že jo, vstoupili třeba v případě Rakousko-Uherska do armád nástupnických států, tak je tady pak jako obrovské množství lidí, kteří jsou zároveň jako i bez práce a jsou třeba profesionální vojáci a celý život byli v té armádě, jsou ještě nějakým způsobem poškození a vlastně i radikalizovaní tou válkou, tak to je taky pak jako taková jako zásobárna pro ty polovojenské jednotky. Jasně, právě. Jasně, no. Já jsem si u toho vzpomněl na Rudolfa Hesse. Jo, přesně, jo. Prostě během první světové války byl v Osmanské říši, byl svědkem i genocidy Arménů
a vlastně neznal nic jiného než násilí, vojenský řád prostě a tohle. A nakonec se z něho stalo to, co se z něho stalo. Že? A ono, jako aby jsme o tom nebyli jen jako na pravici, tohle se samozřejmě dělo i v těch jako levicových kruzích, jasně, jo, protože jasně. Tak OK, tak tam nebyly ti vysocí důstojníci, že kvůli svýmu jako politickému mindsetu. Ale jako ty dělníci, jako ty taky zažili tohle, jo, a taky prostě pro ně, ještě jako, že jo, ta radikalizace s tím, že ten život stojí za houby, jo, tak... Jo, tak jako není pak jako divu, že ty lidi sahali k násilí velice rychle, jo, a že právě pak ta stávka byla vyostřená na obou stranách, jo, mm-hmm. Jakože byť nutno dodat, jo, že třeba tak to není jako věc Československa, ale třeba v těch Spojených státech, kde vlastně probíhaly ty takzvané uhelné války, tak tam, když vlastně se do toho konfliktu mezi těmi dolaři a horníky vstoupila armáda, tak ty horníci se zastavili a nepokračovali v tom, že odmítali bojovat proti, protože tam bylo spoustu veteránů z první stojí války právě v těch, mezi řadách těch horníků, tak odmítli vlastně bojovat proti vlastně svým spolubojovníkům z té armády, tak se vzdali. Jo, že pak jako ten konflikt jako ustal. Takže to jsou i taky občas asi momenty, ke kterým docházelo, že tam bylo pak možný jako smíření, že ty lidi se třeba znali nebo měli tady ten mindset, ale hodněkrát tohle, to pozadí za něma jako přispělo k té radikalizaci a k těm násilnostem. Mm-hmm. Já bych jenom doplnil, kdyby někoho to zajímalo více, tak si může přečíst skvělou knihu Enza Traversa Fire and Blood, The European Civil War, kde vlastně přesně tohle Traverso ukazuje, předkládá obraz militarizované Evropy po konci první světové války, kde následně působí tady ty polovojenské jednotky od těch krajně pravicových až po ty levicové. Ještě možná mě napadla česká kniha, ta je sice starší, ale to je vlastně od historika Rudolfa Kučery Život na příděl. Jo, to je skvělá kniha. To je skvělá Váleční každodennosti a tak, to jsou jako věci, které k tomu hodně jako přispěly a hodně vlastně, pokud někoho zajímá ta těsně poválečná společnost, tak tohle mu lecos jako vysvětlí. Jo, určitě, tahle knížka je skvělá, to si přečtěte. No a kdyby jsme se teď přesunuli k té paralelní akci, kterou organizovalo FDTJ na Maninách, jak tahle akce probíhala, to bylo asi docela crazy, protože to museli zorganizovat během pár týdnů. No, bylo to jako velmi bláznivé a zároveň to byla událost, ze které to komunistické tělocvičné hnutí jako velmi těžilo dál. Myslím si, že ti komunističtí tělocvikáři a tělocvikářky, tak v té situaci, která nastala, tak měli takové jako větší momentum. Byli tak jako víc rozjetí, dejme tomu. Souvisí to i prostě s tou jako ještě doznívající revoluční vlnou v Evropě. A byli docela jako plní elánu. A vlastně se jim podařilo v podstatě za jako několik málo týdnů postavit na Maninách stadion vlastně své pomocí. Kde vlastně tam se dělaly brigády a tak dále. A ta maninská spartakáda vlastně i v tom dobovém tisku a dobové společnosti měla vlastně větší ohlas než ta dělenská olympiáda. Cvičilo na ní víc cvičenců, bylo i víc návštěvníků. Ono se, myslím, psalo o 100 tisících návštěvníků. Ono jako je těžko to počítat, ale myslím si, že těch 100 tisíc návštěvníků je číslo, se kterým můžeme pracovat. Jo. Jak teda tato akce probíhala z toho sportovního hlediska? Lišily se v tomhle ohledu nějak tyhle akce? Nebo to bylo v podstatě podobný? V téhle chvíli ještě tolik ne. Mhm. Je tam fakt jako neustále veliký důraz na tu kolektivní cvičení, na tu vlastně jako kolektivní gymnastiku, na cvičení prostných. Akorát se tam pouze se rozbíjí kapitalismus a už se na jeho místo nedává Masaryk. Jo. Se tam Lenin? Nemyslím si, asi se tam dával jako metafyzicky, ale nemyslím si, že by se tam dával někde obraz. Jako obraz vyloženě. Jo.
Ale určitě už to hraje roli, no, tohle přihlášení se k těm jako sovětským vzorům v tomhle. To cvičení probíhá tak, že tam jsou třeba jako, že tam je třeba sestava horníků, kteří právě cvičí jako s těmi svými pracovními nástroji a tak dále. A to musela být hrozná vlastně euforie, ne, po té akci. Já myslím, jestli si to dobře pamatuju, tak to končilo masovým průvodem přes Prahu. Jo, jo. A podle mě to museli vnímat jako velký triumf v tuhle akci. Vnímali to jako velký triumf a myslím si, že je to hodně nabilo energií. A myslím si, že to je vlastně velmi jako důležité, že vlastně tyhle ty dvě akce jsou velmi důležité pro nějaké další pokračování, jak DTE, tak FDTE. A na to, jaký vlastně takový charakter na sebe ty organizace brali. Jednak si myslím, že tamaninská Spartakiáda vlastně ukázala, že to FDT je vlastně životaschopný projekt. Jo, že to není... myslím, že ti sociální demokraté mi říká, že to jsou jako rozvratníci a likvidátoři. Jasně. Jo? A myslím si, že ta FDT tímhletím ukázala, že vlastně dokáže být nějakou jako konstruktivní silou a že je schopná vlastně sama něco organizovat na takovéhle vlastně míře za tak krátkou dobu. Jo? Jasně. Bylo v tom jako mobilizováno fakt velké množství lidí. Jo? Většina třeba těch cvičenců, kteří přijeli z celého Československa, tak jako spala v rodinách vlastně v Praze někde. Spoustu lidí se podílelo brigádně na té stavbě toho stadionu. No a potom vlastně ty, oni navázali na ty Spartakiády potom i na jiných místech, že jo, konala se Spartakiáda v Brně, v Ostravě, mělo to podobný jakoby efekt, jako ta pražská, maninská, bylo tam taky takový jakoby euforický pocit z konání téhle akce. Myslím si, že ano, já vím toho víc o té brněnské Spartakiádě a tam si myslím, že pro nějaký ten dejme tomu širší region té jižní poloviny Moravy, dejme tomu, tak to mělo ten mobilizační charakter. A já mám, já jsem četl různé paměti lidí, kteří byli činní v tom hnutí a jako velmi často se tam opakuje přesně to, že u těch lidí, kteří jsou účastnili té maninské Spartakiády, tak to je pro ně vlastně ten jako životní prožitek, který definuje pak tu jejich činnost a příslušnost tomu hnutí. A přesně u hodně lidí z toho regionu té Moravy, tak tuhle tu rodili vlastně plněla ta brněnská Spartakiáda. Jo. Jo, že byla taky velká Brně. Ta byla teda po té maninské s jo, ta byla, myslím si, že byla v roce 22. Jo, takže hned rok poté. Jo, jo, jo. A ta ostravská, a teď bych nechtěl lhát, ale myslím si, že 24. No a potom vlastně se měla konat oficiálně druhá Spartakiáda pražská v roce 1928, ale ta se neuskutečnila, protože ji úřady nepovolili. Proč? Je to důsledek nějakého jako dlouhodobějšího zase procesu, kdy jednak se mění ta strana komunistická a mění se i to její jako sportovní a tělocvičné hnutí a na druhé straně se i mění trochu ten československý stát a trochu se mění jako ten vztah toho státu a té strany. V podstatě na tom počátku 20. let, tak pořád ještě tam je takový pocit jako kdyby tomu levicové mobilizace v té společnosti, skrz kterou si myslím hodně věcí se tak jako dá protlačit vlastně v tom veřejném prostoru, co později už nejde. Zároveň ta strana se postupně jako radikalizuje, do nějaké míry hledá vlastně nějaký ten svůj jako vztah k tomu státu a už vlastně v té době té zakázané druhé Spartakiády, tak už vlastně velkou roli v té straně hraje to bolševické křídlo kolem Klementa Gottwalda, mimochodem funkcionáře FDTE původně. A vlastně ten zákaz té druhé Spartakiády do určité míry jim poslouží jako záminka vlastně poukázat na to, že jako to Jilkovo vedení je vlastně neschopné a
potom v roce 29 jako teda konečně tu stranu nějakým způsobem ovládnout. Zároveň ve vládě v Československu v té době byla takzvaná panská koalice vlastně pravicových jako politických sil, která byla mnohem míň otevřená nějakému jako nějaké vstřícnosti k té radikální levici. A v podstatě jako taková hlavní záminka pro ten zákaz, tak bylo vlastně cvičení školních dětí. Mm-hmm. Protože ten zákaz vyšel vlastně z pražského policejního ředitelství, které argumentovalo tím, že pražská školní rada nebo školní rada v Praze zemská, tak v roce 25 zakázala cvičení školních dětí ve FDTJ. Mm-hmm. A protože vlastně na té druhé Spartakiádě měli cvičit i děti a měli se tam cvičit mládež, tak to byl vlastně jeden z dvou hlavních důvodů pro ten zákaz. Druhý bylo čistě jenom zachování klidu a pořádku. Jasně, takže se obávali nějakých násilností? Obávali se, myslím si, toho, že bude v Praze ve veřejném prostoru přítomen ten radikální socialismus v nějaké velké míře a toho, že ta druhá Spartakiáda měla mít mnohem internacionálnější charakter než ta první, protože ta tím, že se organizovala hodně narychlo, tak vlastně tam nebylo Jasně. tolik zahraničních hostů. Na té druhé už mělo jich být víc, mm-hmm. i ze Sovětského svazu, mm-hmm. což provokovalo a vlastně ta celá anabáze začne v podstatě tím, že na tu přípravu té druhé Spartakiády velmi ostře reaguje vlastně pravicový tisk. Jo, že vlastně volá ten pravicový tisk po tom zákazu, vlastně nejdřív sám argumentuje tím, že nemůžeme přece dopustit, aby vlastně se do Prahy tady sjeli bolševici z celé Evropy. A jak na to reaguje FDT? Organizují nějakou ilegální akci nebo nějakou kontraakci? I vlastně ve vedení té strany a i ve vedení FDT převládá takový názor, že ten zákaz je tak jako na oko trochu a že to nakonec vlastně povolí. Mm-hmm. Že to jako bude stát nějaké vyjednávání a že se nějak jako dohodneme a že to nakonec se povolí. Tudíž ty pokyny k těm jednotám jednotlivým jsou, připravujte se, jako kdyby se měla konat, ta Spartakiáda. Mm-hmm. A když vlastně pár dní předem bylo jasné, že Starkovant nebude, tak to vedení strany svolalo takzvaný rudý den, kdy měly vlastně proběhnout velké protesty v Praze proti zákazu té druhé Spartakiády, což vlastně skončilo velkým fiaskem, kdy oni očekávali 100 000 demonstraci a sešlo se asi 5 000 lidí jenom a ukázalo to vlastně na nějakou asi jako určitou už slabost tohohle toho vedení a nějakou bezradnost té komunistické politiky v téhle době, kdy vlastně ještě jsme vlastně ještě před krizí, vlastně v době té největší konjunktury a už jako velkého opadnutí té jako poválečné levicové radikality a ta strana vlastně dokázala takhle už mobilizovat, zvlášť kolem tohohle tématu. Hmm. Ale co vlastně se stalo potom bylo, že ten další jako takový vzdoro pokyn, dejme tomu, byl ten, že se místo té vlastně jedné velké Spartakiády organizovaly okresní Spartakiády. Že ty jednotlivé okresní okresy FDTJ tak vlastně organizovaly si své vlastní Spartakiády. Byla to taková akce, myslím si, že to bylo místo velké Spartakiády 50 okresních Spartakiád, jo, nebo takhle nějak. A ty Spartakiády proběhly a vlastně ty jednoty tam odcvičily to, co měli vlastně připravené to na tu velkou Spartakiádu. A vlastně to bylo i jako částečně jako součást nějaký jako manifestace nebo demonstrace proti tomu zákazu. A některé ty jednoty byly v reakci na tohle i rozpuštěné vlastně z oficiálních míst, protože překračovaly nějaká právě zákonná nařízení. Nejvíc šlo o to cvičení školní mládeže. Přesto vlastně je nejvíc byly vlastně popotahovány tyhle ty.
A kdybychom se teď ještě vrátili k těm dělnickým olympiádám, oni vlastně probíhají i v zahraničí, že jo? 1925 je ve Frankfurtu nad Mohanem, potom ve Vídni 1931, pak je v Antwerpách. Má to pořád stejný charakter tyhle olympiády, nebo se v čase vlastně vyvíjí třeba co se týče disciplín nebo i atmosféry? Určitě se vyvíjí. Ta dělnická olympiáda v Praze 21, tak se bere jako vlastně neoficiální první dělnická olympiáda mezinárodní, ale ta oficiální je teda až ta frankfurtská. To pořádání těch dělnických olympiád mezinárodních tak souvisí s organizací, které v tom českém kontextu se nejvíc říká Lucernská sportovní internacionála, což byla vlastně sportovní internacionála těch sociálně demokratických sportovních organizací evropských. Ty samozřejmě byly velmi různé a měly různý charakter a různé zájmy. A z těchto těch nějakého jako jejich amalgámu a z nějaké jako jejich konverzace pak jako vyvírají ty olympiády. Co se dá říct jako o nějakých rozdílech a nějakém vývoji, tak už ve Frankfurtu ta olympiáda je mnohem blížší tomu, co my si představujeme jako olympiáda, než ta pražská. Že tam jsou jakoby sportovní klán. Jo, že tam je vlastně sport víc jako o nějakém sportovním plání už. Že je tam trochu menší roli už hraje ta kolektivní gymnastika a on se prostě obecně v té meziválečné době se vlastně hrozně velkým způsobem začíná prosazovat právě sport. A dokážeš to něčím vysvětlit, proč k tomuhle dochází? Proč se vlastně odvrací od těch kolektivních gymnastických akcí? To podle mě souvisí s tím, že ta kolektivní gymnastika prostě pro velkou část, dejme tomu proletářské mládeže, vlastně přestala být atraktivní. Že se změnilo se vlastně změnila se doba a mládež ve 20. letech už vlastně tolik nezajímá nějaké jako kolektivní cvičení a zajímá je spíš tramping, scouting, fotbal, box, atletika, cyklistika. Já bych se přesunul k té nejznámější dělnické olympiádě, která se koná roku 1936 na Strahově. Jsou to takzvané lidové hry a jednalo se vlastně o jakousi paralelní akci k berlínské olympiádě 1936, kterou řada sportovců bojkotovala. A původně se tato akce vlastně měla konat až po lidových hrách v Barceloně, které se nakonec zrušily, protože tam vypukla mezi tím občanská válka. Můžeš nám vlastně přiblížit, jak tato akce probíhala, kdo se jí zúčastnil a v jakém duchu ta celá akce vlastně proběhla? Určitě. Tato akce, myslím si, jako hodně navazuje na nějaký ten odpor toho jako dělnického tělocvičného hnutí právě k tomu jako oficiálnímu olympismu, kde ten olympismus se vlastně v těch jejich očích v tomhle jako spojí vlastně s tím německým nacismem v pořádání té olympiády. A je potřeba v očích těch organizátorů vlastně udělat nějakou jako vzdoru akci vůči tomu. A zajímavé na těchto lidových hrách je to, že to je vlastně po velmi dlouhé době akce veliká tělocvičná, kde vlastně dojde k nějakému jako sjednocení různých tělocvičných organizací, kde vlastně na té organizaci se podílí jak Federace proletářské tělovýchovy, tak dělnická tělocvičná jednota. Účastní se jí i Sokolové, účastní se jí i Orlové, účastní se jí i různé jako ty asociace sportovní, vlastně předseda a různé jako osobnosti, dejme tomu, dá se říct, možná progresivní osobnosti veřejného života jsou jako účastny v organizaci a ty hry mají vlastně
velmi jako antifašistický charakter, bych řekl. Ta účast je teda mezinárodní, i když myslím si, že těch sportovců jako nakonec tam nebylo až také množství prostě z těch jiných zemí, ale byli tam určitě sportovci z Francie, byli tam i sportovci z Ameriky. I vzhledem jako k nějakému vývoji politickému, kdy jako se začíná mluvit o prostě taktikách Lidové fronty a tak dále, přesně v souvislosti prostě s nástupem fašismu, ale i se změnou politiky Kominterny, tak je to vlastně nějaký, jako, nějaký výraz tohohle toho procesu v rámci toho dělnického tělocvičného hnutí. Jo? Ale je tam i právě přesně ten zásah do té jako širší společnosti, kdy vlastně předseda přípravného výboru těch her tak je rektor AVU. Co je podle mě potřeba říct je to, že ty olympiády meziválečné, tak prostě nejsou až tak velké akce, některé z nich. A třeba když už jsi zmínil tu dělnickou olympiádu ve Vídni v roce 31, tak rok po ní se uskuteční olympijské hry v Los Angeles a ta dělnická olympiáda ve Vídni je vlastně mnohem větší akce. Jo, jak do počtu účastníků cvičících, tak do počtu diváků. Je to vlastně mnohem větší událost. Mimochodem ten Ernst Happel stadion v Prátru, tak vlastně byl postavený na tuto dělnickou olympiádu jako vlastně hlavní stadion. Takže ty dělnické olympiády prostě vlastně dá se říct, že byly úspěšnější než oficiální olympijské hry v téhle době? Nevím, jestli bych řekl úspěšnější, ale rozhodně jim mohli konkurovat. Jo. Zejména v tom středoevropském prostoru. Jo. Takže to nemůžeme vnímat jako nějakou prostě malou akci? Nebo určitě ne, no. Okrajovou akci. Jo. Nebo spíš nemůžeme vnímat ty oficiální olympijské hry jako nějakou akci, která jako dnes má nějakou monopol vlastně na tu olympijskou myšlenku a na nějaký jako takhle nějaké globální sportovní akce tohodle toho ražení. Jo, že byla vlastně, existovala nějaká alternativa k tomu, která vlastně byla taky velmi úspěšná. Ty jsi mi tady říkal, že docela zajímavý byly i ty dělnické olympiády v Antwerpách. V jakém smyslu? No, myslím si, že ty Antwerpy byly vlastně trochu ve větším a v mezinárodnějším měřítku podobné právě těm lidovým hrám v Praze. Tím, že oficiálně to byly vlastně ty Antwerpy, které byly náhradou za tu olympiádu Popular, která měla proběhnout v Barceloně. A došlo tam přesně i na téhleté jako vysoké, dejme tomu evropské úrovni, k tomu, že se té olympiády zúčastnili právě vlastně sovětští sportovci. Jo? A sportovci a tělocvikáři, dejme tomu, z nějakých dalších těch jako víc komunistických organizací, jo? Že vlastně tam právě došlo k nějakému vzniku toho antifašistického jako koncenzu na levici už jako i na téhleté vlastně celoevropské úrovni toho dělnického tělocviku. To bylo z dnešního dílu podcastu Dějiny bez konce všechno. Děkujeme vám za poslech, za vaši pozornost. Pokud byste nám chtěli napsat, můžete na e-mail dejinybezkonce@deníkalarm.cz nebo na náš Instagram. Budeme rádi za jakýkoliv ohlas, vznik tohoto i ostatních podcastů. Alarmu jako Kolaps, Teledr nebo Sound System můžete podpořit přímo na stránkách Alarmu v sekci Podpořte Alarm. Budeme rádi za vaši podporu, protože bez ní by Alarm neexistoval. Díky všem, kteří už tak děláte, moc si toho vážíme. A ze studia se loučí Ondřej Bělíček, Ondra Cehák a Eliška Farová. Díky a mějte se krásně. Ahoj. Ahoj.